Můžeme teda zahájit druhou část našeho jednání. Bod číslo 2 dnešního jednání jsou příspěvky hostů a já budu postupně jednotlivé hosty zvát na pódium s tím, že jako první vystoupí člověk, kterého můžete vnímat jako hosta, ale dneska už ho můžeme oficiálně vnímat jako našeho člena, přesto ale na tomto prvním sněmu, na kterém se Markéta Šichtařová účastní, jsme si dovolili jí zahrnout tady do tohoto bodu a já ji teda zvu na pódium. Dobrý den, dámy a pánové. Je tady ticho, jak vidím, nikdo se nerozčiluje. Nikdo neprotestuje proti nekorektnímu genderovému oslovení, dámy a pánové. Tudíž vypadá to, že jsem tady možná na správném místě. Ale přesto si dovolím jeden malý testík, jestli více nebdíte nebo nespíte. A raději se vás optám. Prosím, zkuste odhadnout, kdo jest muž, kdo jest žena. Máte to ve svých hlavách? Tak toto jsou správné odpovědi. A nyní prosím, pokud někdo měl víc než jednu odpověď špatně, pravděpodobně jsem zabrousil od pirátů. K vám se neobracím. Vy ostatní, kteří jste měli všechny odpovědi správně, tak k vám se obracím. A to s jednou velkou troufalostí. Chci vám totiž říci, proč se nacházím zrovna dnes, na tomto místě a za jakým účelem. Před několika málo dny jsem se stala členkou Svobodných. Nicméně tím jsem pořád ještě neodpověděla všechny svoje otázky. Především, proč tu stojím zrovna dneska? Víte, já opravdu upřímně nesnáším politiku. V okamžiku, kdy se člověk stane členem nějaké politické strany, tak se z něho tak trošku stane politik. Ale já politiku vážně nesnáším. Vedle toho také se nedá říci, že bych měla svoji zem výrazně raději než například kdokoliv z vás anebo někdo na ulici. Drtivou většinu z vás ani osobně neznám. A protože vás osobně neznám, také nemohu říci, že by mi na většině z vás záleželo výrazně více než na jiných lidech. A že bych byla nějak extrémně politicky optimistická, to také nejsem. Spíš mám pocit, že pořád ještě v politice sondujeme, jak hluboko se nachází dno. Takže teď si pravděpodobně říkáte, co tady do prčic ta ženská pohledává. O nás se nezajímá, na naší zemi ji nezáleží nijak extrémně, politiku nemá ráda. Jsem tady z velmi sobeckých důvodů. Momentálně svět přestává být k žití. Je to podobné, jako když děti v mateřské školce mají nakázáno, co mají jíst, na co mají jezdit, čím mají topit, jaké máme chovat domácí mazlíčky, co máme říkat a co si máme myslet. Máme sice v podstatě svobodné volby, máme i mnoho kandidátů, ale zdaleka ne všichni kandidáti jsou stoprocentně demokratičtí. Na druhou stranu, kdyby snad náhodou nevěděl někdo, kdo je ten správný kandidát, tak jistě se najde mnoho těch, kdo mu poradí. No a z mateřské školky potom postupujeme přímo do základní školy. A tam už jsme i známkováni. Když nezlobíme, dostáváme dobré známky. Když zlobíme, tak se propadáme tak dlouho, dokud nebudeme převychováni. Dámy a pánové, tenhle svět už pro mě přestal být k žití. A to je ten důvod, proč v tento okamžik stojím zde. Tím ale ještě pořád neříkám, proč stojím zrovna zde a ne například u, dejme tomu,
SPD. Abych vám odpověděla, odpovím vám opět malým testíkem. Schválně, hádejte. Podle čeho poznáte dobrého člověka? Jak podle auta poznáte, kdo je fajn? Měl by jezdit SUVčkem? Nebo na diesel? Nebo na elektro? Máte v hlavě odpověď? Moje odpověď zní, že dobrého člověka nepoznáte podle toho, jakým jezdí autem, ale poznáte idiota podle toho, že se sere do toho, jakým autem vy jezdíte. A právě proto jsem dnes na tomto místě. Není to tak dlouho, můj kamarád přišel s nápadem, že bychom mohli udělat jakousi mapu politického spektra. Ovšem ne tak, co o sobě jednotlivé strany říkají. Ne podle toho, co mají napsané ve svém programu, ale podle toho, jak skutečně jednají, jak skutečně hlasují. A vyšlo z toho toto. Toto jsou politické strany, které jako jediné se umístily v průzkumech veřejného mínění jako relevantní politické síly. Jenom jedna jediná politická strana mi zde vyšla skutečně vpravo. Možná vás překvapí, že na ose konzervativně-liberální se nachází přibližně uprostřed. Já vím, že velká část z vás zde se vidí více konzervativně. Možná malá část se vidí i trochu liberálně. Já jsem nás ovšem umístila do prostřed a vysvětlím vám proč. A myslím, že to nebude nic proti vašemu vnímání. Ale opět vám odpovím malým testem. Zeptám se vás, jaké auto je pro vás ideální? No a odpověď zní, je mi to úplně jedno, jezdíte si čím chcete, jenom nenučte mě, čím já mám jezdit. Jaká partnerka je pro vás fajn? Dámy, pánové a ti ostatní, je mi to úplně jedno, koho máte doma. Jenom mi prosím nemluvte do toho, s kým já spím. A jaký je váš názor na soláry například? Nebo na větrníky? Odpovím vám, že je mi to úplně jedno, jestli si je postavíte doma na zahradě. Jenom nechtějte po mně, abych vám to já platila ze svých daní. Dámy a pánové, to, co jsem právě popsala, to není ani militantní konzervatismus, který by zakazoval potraty, natož, aby to byl progresivismus. To, co jsem právě popsala, je prostý kapitalismus, libertariánství. Tak nás vidím a proto jsem nás na té ose nakreslila uprostřed. Tím jsem ale ještě pořád neodpověděla na tu klíčovou otázku, totiž, za jakým účelem zde stojím. Když se mě někdo zeptá, proč by měl volit Svobodné, odpovím mu, protože jim na tobě nezáleží. Nekecají ti do tvého života a nechají tě, aby jsi si ty žil život tak, jak ty si ho chceš žít, což jest definice svobody. Proto jsem s vámi v souladu. Proto se vám nemusím přizpůsobovat. Jsem tady dneska proto, abych vám předložila svůj obchodní návrh. Jak známo, svobodný obchod, je-li uzavřen svobodně z obou stran, zvyšuje užitek obou zúčastněných. Než vám ovšem předložím tento svůj návrh, nejprve musím vysvětlit jednu věc. Pokud chcete pohnout dějinami, pokud chcete dějinné kyvadlo vychýlit na jednu stranu, musí se sejít tři věci. Přesně tři věci. První věc je osobnost, která ví, co chce. Druhá věc je správné načasování. Kdyby dneska Thatcherová, Reagan, Klaus, Churchill, kdyby dneska chtěli udělat to, co udělali v minulosti, prohráli by. Kdyby ovšem v době Thatcherové, Klause, Churchilla svět měl ty kašpárky, které dneska chtějí vládnout, svět by býval prohrál. Musela se sejít osobnost a správná chvíle.
A ta třetí esence, to je povaha těchto lídrů. Pokud někdo chce pohnout světem, nesmí mu příliš záležet na vlastní moci. Protože jenom člověk, který považuje svoji vizi za víc než svou politickou moc, je schopen v pravou chvíli odejít, v pravou chvíli přijít, je schopen unést nenávist, protože změna dějin vždycky vede k nenávisti. Proč vám tohle říkám? Říkám vám to proto, abyste pochopili, nepřesvědčujte mě k tomu, abych někam kandidovala. Protože pokud se někdy rozhodnu, bude to proto, že už to bude ta poslední, absolutně poslední věc, o které budu přesvědčená, že ji ještě mohu udělat. Ale pokud bych se tak někdy náhodou rozhodla, bude to pouze moje rozhodnutí a moje načasování. Nicméně nyní pojďme k tomu konkrétnímu návrhu. Vy, co tady jste, mnozí z vás, pracují pro svobodné dlouhé roky. Přečkali se svobodnými hodně těžké chvíle, kdy to vypadalo, že svobodní už možná ani nepřežijí. Pracují pro svoje zastupitelství ve svých regionech, je to každodenní mravenčí práce. Všichni tihle lidé si zaslouží, aby je strana nějakým způsobem podporovala, například obličejem na billboardech, aby příště znovu vyhráli svoje zastupitelství. Já jsem v tuhle chvíli vetřelec zvenčí. Členkou svobodných jsem pouze pár dnů. A právě proto je ode mne obrovská troufalost, že před vámi stojím. Na druhou stranu. Mám svoje příznivce. Mám svůj impact. Mám svoje znalosti a svoje dovednosti. A s tímhle kapitálem před vás předstupuji s otázkou, jestli uzavřeme spojenectví s tím, že já vám věnuji tento svůj kapitál a chci nás dotlačit do velké politiky. Chci nás dostat do sněmovny. A proto se ptám, až jednou budeme staří, budou z nás stařenky a stařečkové, až se budeme rozhodovat o svém životě zpětně, bude tady mnoho lidí, kteří budou moci říct, prožili jsme pohodový, klidný život. Byli jsme v souladu se systémem. Nemuseli jsme házet lopatou v kotelně. Ale já tohle nechci. Já si chci říci, měla jsem šanci. Jednu jedinou šanci, když se lámaly dějiny. Kdy jsem mohla bojovat za naši svobodu. A já jsem tu šanci nepromarnila. Takže zde je můj návrh. Spojíme se. Mám vaši důvěru. Nezávidím nikomu, kdo bude mluvit po Markétě. Teď tu úlohu měl plnit Daniel Landa, ale on mě aktuálně napsal zprávu, to znamená po třech republikových sněmech, kdy jsme ho mohli uvítat, ho dnes bohužel zastihla nějaká nemoc, takže jí sem nepřijde šířit. Ale v době, kdy bylo zakázáno se scházet, tak jsme se s ním sešli. Jsme za to samozřejmě moc rádi. Tentokrát nám tu sice bude chybět jeho zdravice, ale i jeho promluva o tom, jak si vzájemně můžeme pomáhat a proč je tak cenné, že tu stojíme vedle sebe. No a možná o něčem podobném bude mluvit další řečník, a to předseda strany Motoristé sobě Petr Macinka.
to nerozbil. Vážení delegáti, vážení svobodní, vážení přátelé v ideologii i ve zbrani, já vám děkuji za pozvání tady na tento váš dnešní sněm. Nesmírně si toho vážím. Když jsem tady na podobné akci hovořil nebo dostal slovo před rokem, tak jsem se omezil pouze na nějakou krátkou zdvořilostní zdravici. Ale za ten rok, který od té doby, od toho vašeho loňského sněmu uplynul, se situace v naší zemi značně změnila. A proto myslím, že je na tomto místě dneska potřeba hovořit trošku hlouběji, než jen se omezit na nějakou zdravici. Pozorujeme dramatický sešup snad ve všech oblastech, které považujeme za klíčové, za důležité a důležité zejména pro svobodný život občanů České republiky a pro jejich prosperitu, pro prosperitu každého, kdo se nebojí pracovat a nestydí pracovat. Zažíváme neomluvitelný rozvrat veřejných financí. Svobodní občané naší země stojí mnohdy před soudem za to, že něco někde řekli nebo napsali, a to bez ohledu na to, že to třeba byla úplná pitomost. To jsme zažívali naposled v komunismu, jehož reminiscenci nám dnes přináší ministr vnitra Vít Rakušan. Já to takto silně cítím. Možná tady o tom bude mluvit později Gabriela ze Společnosti pro obranu svobody projevu. Já jsem dlouho přemýšlel, čím bych tady tento dnešní zelený, multikulturní, genderový a politicky korektní, krásný nový svět s jedinou povolenou oficiální pravdou charakterizoval. Napadaly mě různé formulace, ale dnes ráno jsem je všechny vyhodil do koše, když jsem si omylem pustil televizi a uviděl jsem tam sjezd podobně velké strany, jako jsou Svobodní, tedy TOP 09. Svět TOP 09 a Markéty Pekarové je jasným a vše vypovídajícím popisem cesty, kudy se má naše ubohá Česká republika v následujících měsících a letech ubírat. Čtyři priority, které jsem tam zaslechl dneska ráno za dozvuku evropské hymny, mají být ekonomika, podivu, ekologie, Evropa a euro. My víme, motoristé to ví, vy to víte velmi dobře také, že to je cesta do otroctví, že to je cesta do záhuby, že to je cesta k definitivnímu ukončení národní suverenity a možnosti spravovat své věci veřejné doma s ohledem na národní zájmy České republiky. My i vy si tady těchto destrukčních trendů a tendencí jsme vědomi dlouhodobě, dobře jsme si jich vědomi, a nemohou nás proto překvapit. Přesto si myslím, že dneska ta situace je v něčem nová. Sledujeme, jak pětikoaliční vláda nemilosrdně odvrací od pozic, které zastává většina veřejnosti, jak se odvrací od svých občanů. Dříve si žádné vlády nedovolily překračovat jistou hranici souladu mezi její politikou a dominantním přirozeným názorem velké části veřejnosti. Mluvím například o migrační a azylové politice, kdy naši zemi nikoliv premiér Sobotka, nikoliv premiér Babiš, ale Vít Rakušan zavázal tragickým přerozdělovacím migračním paktem. Mluvím o touze snad všech pěti vládních stran zrušit českou korunu a odevzdat národní měnovou politiku do Evropské centrální banky ve Frankfurtu. Mluvím o úplně zbytečné likvidaci českého a nejen českého průmyslu a tím i životní úrovně celé naší společnosti zeleným šílenstvím, o němž se již nesmí diskutovat, musí být bráno jako fakt, protože je na tom vědecký konsenzus. Je to konec svobodné diskuze, protože pravda o klimatu může být jenom jedna. Nemusím dodávat, že důsledky tady toho nového zničujícího státního náboženství pociťují už i běžní občané, kteří se třeba nechtějí vzdát svých automobilů, nechtějí se vzdávat spalovacích motorů,
možností svobodného pohybu a nekontrolovaného pohybu. Ostatně důkazem tady toho je i úspěšná petice svobodných proti zákazu spalovacích motorů. Takže veřejnost to vnímá pozitivně. Vážení kolegové, svět se stává místem, který přeje nesvobodě, který nepřeje svobodě, pro který je svoboda nepřítelem. Ale abych nemluvil jenom takto negativně a nevymezoval se vůči dnešní situaci, tak je potřeba vnímat i některá světlejší místa. My pozorujeme, že se společnost aktivizuje, lidem to přestává být jedno, stále více lidí si uvědomuje rizika vládnutí tady toho vládního vlezdobruselského, protektorátního a de facto vazalského přístupu k řízení společnosti. Lidem dochází, že to není v pořádku, že to není nic, co by si přáli, nebo něco, za co by hlasovali. Vnímám, a nepochybně vy to vnímáte také, že lidé jsou stále ochotnější se zapojit a zapojovat. A to daleko více, než třeba v době před rokem vašeho posledního sjezdu, nebo před 2 lety v době, kdy byl hlavním nepřítelem této země Andrej Babiš. Tak dneska ty lidi jsou ochotni se zapojovat, vyjadřovat nesouhlas, demonstrovat, ale hlavně jsou ochotni politicky agitovat. Agitovat mezi ostatními, ale ne proti Babišovi, ale proti současné vládě, kterou mnozí z nich volili. To já vnímám jako pozitivum. Ti lidé nám to dávají najevo sami, dávají nám to najevo otevřeně, důkazem toho jsou prakticky do posledního místa vyprodané a zaplněné sály a jako objekty, kam za občany jezdíme. Věřím, že vy to máte určitě podobně. Přátelé, ta dnešní doba volá po změně. Volá po změně, ve společnosti je cítit nějakou novou přirozenou poptávku po nějakém politickém obratu. Lidi chtějí něco nového, lidi potřebují něco nového. Premiér Fiala sice neustále opakuje svoje otřepané hloupé floskule o boji proti populismu a extremismu, ale neuvědomuje si, že právě jeho vláda prosazuje tu extrémní politiku a že právě on sám se zaprodal nějakému populistickému blábolení o přínosech zelené transformace a hlubší evropské integrace. Jak jsem říkal, ve společnosti je cítit poptávka po zrodu nějakého nového politického subjektu nebo nějaké nové politické entity, který bude mít ambici nahradit tady tuto levičáckou, pirátskou národní frontu, a to už v příštích parlamentních volbách v roce 2025. My v Institutu Václava Klause, kde taky působím, pracujeme s termínem hlouček nebo hloučky. Hlouček to je takové minispolečenství lidí, kteří nekoketují s mocnými tohoto světa, kteří se nikomu nepodbízí. Hlouček je odolný vůči manipulaci, tedy se nedá ovládat tak jako dav. Hlouček je základní entita. A to my tvoříme všichni tady podobné hloučky. Jen tady jich vidím několik, jsou to svobodní samozřejmě, vidím tam lidi ze Zlatého špendlíku Daniela Landy, jsou to lidé z Tea Party, jo? Vedle toho motoristé a tak dále, jejich více. No, já se domnívám, že právě tyto naše hloučky mohou mít ambici ukázat lidem, že my jsme zárodkem něčeho nového, toho, po čem ti lidé volají, jakožto, že i my můžeme být zárodkem toho subjektu, který artikuluje jasnou ambici promluvit do příštích voleb a pokusit se ukončit agónii tady té šílené pětikoaliční vlády. Vážení svobodní, já si nesmírně vážím otevřenosti vašeho předsednictva, jakož i ochoty diskutovat otázky týkající se případné nějaké spolupráce naší. Názor, že právě svobodní a motoristé
by mohly vytvořit základ pro nějakou budoucí vážnou politickou entitu, která se bude podílet na vládním rozhodování v České republice a tím obrátí její sebedestrukční kurz, já plně sdílím. Jedna věc jsou ty zmiňované hloučky, ale druhá věc jsou jejich politické ambice. Když jsem předevčírem u oběda tady se na toto téma bavil s bývalým prezidentem Klausem, tak on mi řekl, že to je správné, že je to možné, ale že je nutné, aby politici, kteří jsou tady v těchto hloučcích zastoupeni, aby uvažovali politicky. A je vidět, jako z mého pohledu, musím říct, že předsednictvo Svobodných včera v čele s Liborem Vondráčkem politicky uvažuje. To je dobře. Pro nás, pro motoristy, a to není můj názor samostatný, ale je to názor celého našeho širšího vedení, je to impulzem, abychom možná na poslední chvíli před startem kampaně přehodnotili náš postoj k evropským volbám a sílu tady toho našeho motoristického hloučku poskytli k dispozici pro nějakou vyšší formu politické existence nebo integrace. Bez obalu řečeno, je to pro nás impuls, abychom nepodávali v těchto volbách samostatnou kandidátku, jejíž existence a efekty a tady té kampaně motoristů by nepochybně úplně zbytečně poškodila úsilí ostatních těch politických hloučků, kterým jde o stejnou věc. Myslím, že nemůže být pochyb o tom, že šance, že se nám společně může podařit naplnit volání těch našich příznivců, ale možná i určitě i vašich, kteří požadují nasypat písek do toho bruselského evropského soukolí, je vyšší určitě společně než samostatně. Domnívám se, že potenciál, kdy na základě možného volebního úspěchu, nějakého překvapivého nového politického spojenectví, dojde k významné mobilizaci nespokojené části veřejnosti směrem k těm velkým parlamentním volbám, které nastanou pouhých 16 měsíců po těch evropských, je obrovský ten potenciál. Takže a já se domnívám, že jsme to právě my, motoristé a svobodní, kteří mají nejlepší pozici pro to, aby tuto změnu iniciovali a aby byli hlavními základními kameny něčeho nového, co vznikne, k čemuž budou občané České republiky vzhlížet s jistou nadějí a třeba pro toto spojenectví mohou hlasovat už v těch příštích volbách a symbolicky, tak tuto integrační energii podpořit a vyzdvihnout. Takže, přátelé, děkuji za pozornost. Přeji vašemu sjezdu úspěch, levičákům a progresivistům pád a Bruselu písek. Děkuji. Děkuji a dalšího, koho pozvu na pódium, tak to je už také celkem pravidelný účastník našeho sněmu předseda strany Česká pravice Michal Simkanič. Vážení přátelé, já jsem dlouho a poctivě přemýšlel, jak vylepšit tenhle ten svůj pozdrav vůči vašemu auditoriu mě vůbec nejmilejšímu. A dlouho jsem přemýšlel, jestli připadnu na nějaký vhodný citát z Batmana. Ale zjistil jsem, že na to můj inteligenční kvocient je pravděpodobně zbytečně vysoký. Tak jsem to v samém zárodku vzdal, ale protože je potřeba vždycky říct něco pozitivního, tak bych chtěl velice ocenit to, že náš pan premiér, tento smutný muž z Brna, zjistil,
že po několika letech, kdy mu to ze všech stran bylo signalizováno, takže potraviny v Německu a v Polsku jsou podstatně levnější než u nás. Teď už jenom čekám, kdy ten člověk zjistí, že pod Prahou už kdo ví, kolik let jezdí metro. A pak se teprve začnou dít věci. Musím říct, že i já jsem si všimnul dnešní mediální aktivity sekty 09 s přesným názvem TOP. Já bych jenom připomněl, protože jako pamětník téměř všeho si to asi mohu dovolit, že ten původní význam té zkratky znamenal tajtrlíci, odpadlíci a přeběhlíci. A na druhou stranu jsem si jist, že mediálně, zvlášť pro silné posádky z Krkavčí hor, to bude velmi silná a zásadní mediální zpráva, ale zase na všem člověk najde nějakou logiku, byť tady se to zdá téměř nemožné. Nepochybně dneska dominantním prvkem bude svatomartinská husa, no a tady se to spojení přímo nabízí. Jinak bych strašně rád poděkoval, že mohu být ve vaší společnosti a chtěl bych celkem jednoznačně podpořit to, co tady k mému potěšení zaznívá. To znamená snahu minimálně přemýšlet o spojení sil, protože pouze spojené síly mohou tenhle ten šílený marazmus prolomit. Já se obávám, i když ty evropské volby speciálně pro nás jsou extrémně složité, jak vůbec vysvětlovat kandidaturu do orgánu, ve kterém pro svoji zemi nejde vůbec nic udělat. A je pravda, že o všech předchozích evropských volbách já jsem se ze znalostí historie s oblibou vyjadřoval jako o jedinečné příležitosti, jak navázat na svatováclavskou tradici vývozu 120 volů. Dneska je to pouze 21, ale i tak to, myslím, stojí za úvahu. Jiná věc a bohužel až nepříjemně reálná je ta, že do těch zcela klíčových voleb v říjnu 25 dřív asi opravdu nebudou, tak je to vlastně jediná možnost, jediné celorepublikové volby, kde, jak už naznačoval můj předřečník, se dá dokumentovat, že dochází k nějakému spojení sil. V tuhle chvíli já bych nechtěl propadat hysterii, která, jak známo, panuje v našich médiích, není to nic zvláštního. Jak víte, tak v našich supermarketech Vánoce jsou už v září a v našich médiích evropské volby jsou už zítra. Ve skutečnosti jsou, jak známo, 8. června, ale to zcela klíčové datum je podle volebního zákona 66 dní mínus, to znamená přelom března a dubna. Nejsem si jistý, jestli to dokonce nevychází na 1. dubna, což by byl hezký apríl. Ale je pravda, že toto teprve je rozhodující moment a podle mě je potřeba tomu uspůsobit veškeré uvažování. Ať už pomyslně na té naší straně v otázce toho spojování sil, hledejme tu cestu, nejsem si vůbec jistý, jestli se to podaří, ale pokud se to podaří, tak je to jediná možnost, jak novou politickou sílu etablovat ve veřejnosti. Součástí těchto mých úvah je nevyhnutně ale i to, že dneska jsou si všichni jistí, že všechny ostatní politické subjekty už mají vlastně nominováno a pospojováno a tak dále. Já se přiznám, že si to nějak pořád neumím představit, protože právě ze znalostí naší novinářské obce, což vždycky rád připomínám, že je jediná profese, která se živí negativně,
Tato novinářská obec si nepochybně dá velice záležet na podrobné analýze kompatibility toho prapodivného spolku spolu, který v pravém slova smyslu spojuje pouze a jenom touha po židlích. A vzhledem k tomu, že ta touha po židlích bude elementárně silná, tak budou elementárně silné i ty vnitřní rvačky a i celý ten další postup. Čili já samozřejmě chápu, že jakýkoliv zodpovědný politický subjekt se musí připravovat na obě základní varianty, jak na samostatnou kandidaturu, tak eventuálně jak reagovat na nějaké případné postupné spojení. Ale v tuhle chvíli mám pocit, že bychom v žádném případě to případné spojení neměli ignorovat a naopak připravit se na něj stejně jako na jakoukoliv jinou alternativu. Myslím si, že to je v tuhle chvíli asi to nejpodstatnější. A jinak už mi jenom dovolte, abych popřál maximální úspěch tomuhle vašemu jednání, maximální soudržnost vašich řad a abych ještě jednou vyjádřil, jak moc si vážím toho, že tady můžu být s vámi a mezi vámi. Děkuji. Děkuji za opětovné připomenutí toho, že dnes má republikový sněm nejen strana svobodných, ale to nám dává unikátní možnost pozvat k nám na sněm zástupce frakce spolku Tea Party, který asi nedostal pozvánku na ten sněm už zmiňovaný, anebo preferuje náš sněm a my jsme za to moc rádi. Každopádně Hynek Fajmon je mezi námi. Já moc děkuju, že dorazil a dávám mu tímto prostor se vyjádřit. Dobrý den, dobré odpoledne. Já bych chtěl velmi poděkovat vašemu panu předsedovi Liboru Vondráčkovi za to, že mě pozval na váš sněm. Velmi si toho vážím. Považuji to za důkaz toho, že spolupracujeme už delší dobu a že naše spolupráce přináší oboustranné výhody. Pamatuji si na to, že před 2 lety jsme pořádali společně konferenci ke Green Dealu. Možná někteří z vás tam byli. Řada z vás, co si tak pamatuju, tak tam osobně se účastnila. Myslím si, že to je potřeba připomenout, protože to stálo na začátku vlastně i vzniku té party. To je spolek lidí, kteří jsou v zásadě členy ODS nebo některých dalších politických stran a nejsou ale spokojeni s tím, jak se vyvíjí situace v ODS, s tím, že tato strana, která dříve hájila malý stát a politickou svobodu, hospodářskou svobodu a další věci, nízké daně, jak se vyvinula ta situace před volbami v roce 2021, tím, že se položil na oltář antibabiš a všechno se vlastně směřovalo do kompromisu, do toho, aby se odstranil pan Babiš z pozice premiéra, a to i za cenu toho, že všechny ty politické strany, které vytvořily koalici spolu de facto a nejvíce ODS, odevzdali svůj programový základ ve prospěch tohoto pofidérního podle mého cíle. Takže toho se podařilo dosáhnout tedy, nicméně výsledkem je vláda, která právě v důsledku toho, že politický program byl obětován, je dneska totálně ve vleku evropské agendy, které nedokáže čelit, protože 4 strany z 5 tuto agendu přímo podporují a jedna strana se tomu v zásadě neúspěšně brání. Takže výsledkem je dnešní situace, kterou velmi dobře lidé už pociťují.
a vy ji pociťujete asi stejně jako já. Je katastrofou, že jsme jedinou zemí, která v Evropě, která se nevrátila na předcovidovou úroveň hospodářství. To je prostě něco neuvěřitelného. A já se domnívám, že je to hodně právě způsobené tím, co jsme říkali už před 2 lety, a to je Green Deal. Celou dobu se nám vláda snažila namluvit, že vysoké ceny energií jsou způsobené tím, že máme válku na Ukrajině. Chytřejší lidé říkali, že to tomu tak není, že to není ten pravý důvod, že jsou ty důvody jinde a že leží právě v tom Green Dealu, v té manipulaci s cenou, která se provádí na úrovni Evropské unie v zájmu toho svatého cíle dosažení bezuhlíkového hospodářství. Po těch 2 letech, kdy byl přijat klimatický zákon v červnu 2021, se plně začínají projevovat dopady tohoto rozhodnutí. Já tomu říkám akce Greta. Akce Greta byla akce zelených před volbami v roce 2019 do Evropského parlamentu, kdy tato švédská aktivistka provedla za jásotu evropských médií akci, jejímž cílem bylo zvolit levicový a zelený Evropský parlament. A bohužel tato akce se podařila. Tento parlament, který teda chvála Bohu už příští rok končí, byl nejlevicovějším evropským parlamentem v dějinách a tento parlament zahájil zelenou revoluci. Přijal klimatický zákon a zavázal celý kontinent k tomu, že musí dosáhnout do roku 2050 bezuhlíkové existence, aniž by k tomu byla technologická základna. Znamená to přímý pochod k deindustrializaci, a to nikoli jako k vedlejšímu efektu, nebo k nezamýšlenému efektu, ale k zamýšlenému efektu. To je prostě cílem. Ceny, vysoké ceny energií nejsou chyba nebo porucha. To je cíl. A je to cíl proto, že ta zvýšená cena obsahuje navíc daň, kterou politici by hrozně rádi získali pod svoji kontrolu a rozhodovali o jejich využití podle svého přesvědčení. Toto se během těch 2 let přesně stalo. V červnu 2021 byl přijat klimatický zákon a během měsíce prudce vystřelila cena emisní povolenky. A to ještě nebyla žádná válka na Ukrajině. Proč se to stalo? Protože investoři na celém světě pochopili, že když je na trhu tady k dispozici takovýto produkt, který je podpořen celoevropským zákonem, takže ta cena prostě, že se vyplatí do něj investovat. A bohužel to nepochopilo zatím veřejnost, která pořád vlastně poprvé v dějinách se stalo, že vznikla daň, která se tváří jako poplatek, a tento poplatek je ještě jako vlastně není ani stanovován zákonodárným procesem, ale stanovován na trhu spekulací, kde prostě může ten poplatek, respektive daň, dosáhnout neuvěřitelných výšin. A to je přímý vlastně důvod, proč máme dnešní situaci, proč máme tak drahou elektrickou energii. No a potom samozřejmě záleží na tom, jestli ty jednotlivé členské státy mají rozumné nebo nerozumné vlády a o tom, do jaké míry jsou schopni tyto nově vybírané daně vrátit nebo nevrátit lidem. Bohužel už jsme v této situaci a myslím si, že tohle je ten důvod, proč se všichni lidé, kteří s tímto nesouhlasí, s tímto systémem, musí spojit a musí se snažit do Evropského parlamentu poslat příští rok lidi, kteří tomuto budou aktivně bránit, kteří budou sypat písek do soukolí a budou bránit tomu, aby se tahle ta věc, aby se v ní pokračovalo. Záměrem Evropské komise je
nejenže přestat rozdávat povolenky zadarmo, ale přímo je začít stahovat z trhu a tím tu cenu povolenky zvyšovat a zvyšovat tím vlastně konečnou cenu energie, naplňovat programy pro dotace, aby pan Hladík a další mohli dělat ze sebe hodné dědečky, kteří vám nasypou na opravu vaší nemovitosti nebo podobné záležitosti. To samé se týká mobility. V roce 2026 máme možnost ještě promluvit znova do toho, zda se definitivně zakáže prodej aut se spalovacími motory. Je potřeba toho využít a je potřeba dát veřejnosti nabídku, aby hlasovali proti tomuto zelenému šílenství, které se na nás valí. Doufejme, že příští rok se to změní i ve Spojených státech a že bude zvolen nový normální prezident a že ta zelená šílená vlna, která zasáhla celý Západ, začne pomalu, ale jistě odcházet do historie. Držme si palce, udělejme něco pro to, aby se to stalo co nejdřív, než naše hospodářství bude zcela zničeno. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za další výborný projev. No a budeme v těch projevech pokračovat. Teď je poprosím zástupkyni Společnosti na ochranu svobody projevu a taky místní patriotku Gabrielu Sedláčkovou. Tak je trošku vyšší než já, tak jsem slyšet dobře? Já moc děkuju za pozvání, děkuju mým všem předřečníkům, že nastavili laťku tak vysoko, jak je nastavili, protože to není moc příjemná situace. Každopádně já jsem se zrovna před 2 dny potkala tady vedle v mém baru, který je tamhle za zdí, s Davidem Matáskem a ptala jsem se ho, Davide, já jsem pořád tak nervózní, když lezu znovu na pódium, přitom už mám přece jenom roky zkušeností, ty na to pódium lozíš už přes 40 let, co děláš, aby ses takhle neklepal a abys nebyl tak nervózní? A David Matásek mi řekl, víš, co jediný mi pomáhá? Představuju si to v publiku nahé. Pánové, děkujte, že sedíte za mnou. Já samozřejmě... Děkuju. Já jsem samozřejmě nevěděla, že tu budu mít projev, takže nemám vůbec nic připraveno a to je možná často to nejlepší, protože budu otevřená, upřímná a snad i svobodná. Já tady promluvím dnes vlastně za 3 subjekty. Prvním z těch subjektů je ten, za který jsem byla představená, a to Společnost pro obranu svobody projevu. A já doufám, že budu mluvit také slovy mojí kolegyně Natálie Vachatové, která tu je, slovy zakladatelů Daniela Vávry, Vlastimila Veselého a Mariana Kechlibara. A chci za Společnost pro obranu svobody projevu vám všem, nejenom Liborovi, který hrdě nosí naše tričko s Orwellem, a za to mu moc děkuju, a určitě i řada z vás, ale vám všem proděkovat, že hájíte jednu ze zásadních hodnot demokracie, a to svobodu projevu. A paradoxně, ač ji máme zapsanou v ústavě, jste v tomto případě jednou z mála stran, která to tak nějak, řekněme, ve společenském konsenzu dělá. A možná proto, že Petr Macenka tady předeslal Rakušana a to, jak ho vnímá, já jsem o něm teda mluvit nechtěla, ale možná vám prozradím jednu takovou aktuální věc, kterou ve Společnosti pro obranu svobody projevu chystáme a budeme rádi, až vyjde, pokud ji nějakým způsobem podpoříte a třeba budete šířit dál, chystáme vlastně otevřený dopis Petru Fialovi, který bude právě vyzývat, řekněme, ke kázni Rakušana, když to řeknu hodně jednoduše, a to z toho důvodu, že Centrum pro hybridní hrozby, což je vlastně odbor, který je pod ministerstvem vnitra, nás, Společnost pro obranu svobody projevu a nás, všechny členy, označil za, dá se říct, nechci říct úplně nepřítele státu, ale na svém Twitteru nás označil za někoho, kdo sdílí, řekněme, nevhodné myšlenky, kdo sdílí takzvané konspirační teorie, kdo sdílí takzvaná kvazimédia.
To už se stalo asi půl roku zpátky. A když mi volal novinář z deníku N a prosil mě, abych se k tomu vyjádřila, tak já jsem ještě předtím, než se k tomu vyjádřím, potřebovala zásadní věc. A to definice tady těch věcí. To znamená, co to jsou podle nich dezinformace, co to jsou podle nich konspirační teorie a jaká kvazimédia vlastně podle nich sdílíme. Do této chvíle, ač už to je půl roku, a my jsme žádali všemi oficiálními cestami, to znamená, tento e-mail šel asi na 15 e-mailových adres všem různým zástupcům z ministerstva vnitra, včetně tiskových mluvčí, které to o nás řekli, šel i oficiálním dopisem, a to asi před více než měsícem, jestli se nepletu, tak doposud nemáme žádnou odpověď, ač samozřejmě ministerstvo by mělo nějakým i, řekněme, zákonným způsobem odpovědět. Takže aktuálně chystáme další kroky v této věci a my budeme moc rádi, když to budete nějakým způsobem sdílet a sledovat. Ten druhý subjekt, za který bych ráda promluvila, je konzervativní strana. Ono se to sice zdá velmi malým subjektem, respektive, když to řeknu úplně otevřeně, my máme aktuálně asi 100 členů a nevíme, kolik z nich je už mrtvých, ale toto bohužel bylo myšleno vážně, ne jako ironie, protože tam dost často byli jako starší členové, ale na druhou stranu máme pořád spoustu, a to opravdu asi tisíce příznivců, kteří odebírají náš newsletter. A konzervativní strana se letos poprvé po mnoha letech svého fungování a po mnoha letech podpory ODS do Europarlamentu rozhodla logicky kandidátku Spolu nepodpořit. Je tomu asi rok zpátky, co jsem byla na letní škole Občanského institutu Romana Jocha a ptala jsem se v rámci diskuze Saši Vondry, mého, upřímně říkám, dobrého přítele, co by se stalo, kdyby Spolu kandidovalo Spolu i do Europarlamentu. Nejenom Saša Vondra, ale všichni účastníci letní školy se mi vysmáli, že to se samozřejmě nemůže stát, protože co by se asi stalo s frakcí ECR a tak podobně. Já jsem říkala, no já často kladu dost podivné a alarmistické otázky, ale dost často se taky nakonec ukázaly jako otázky efektivní a pravdivé. A Saša Vondra řekl, že v žádném případě by na takové kandidátce nekandidoval. Je tomu jen pár měsíců zpátky, co zemřela naše společná známá Petruška Šustrová a my jsme se Sašou Vondrou potkali na pohřbu a už tenkrát probíhaly v médiích spekulace o tom, že by snad Spolu mohlo kandidovat Spolu. Já jsem se tehdy Saše Vondry úplně na rovinu v takové interní, intimní debatě zeptala, Sašo, co bys dělal, kdyby se to stalo? A on řekl, v každém případě bych odstoupil. Já i Veronika Vrecionová, protože nikdy v životě nedopustím, abych byl na jedné kandidátce spolu s Niedermayerem. Uběhlo pár měsíců a všichni vidíme, jak to funguje. Co to pro mě znamená? Že nejenom ODS ztrácí na svých hodnotách a principech, ale taky její jediný členové, ve které jsme třeba vkládali nějaké naděje a nějakou důvěru. Právě proto jste pro konzervativní stranu aktuálně horkým kandidátem na podporu vy, Svobodní, a my máme samozřejmě odběratele newsletteru, kteří se nás ptají, koho mají volit. Takže si držme palce, aby jsme Spolu, jak vy Svobodní, tak my konzervativní strana, tak třeba i motoristé, abychom přesvědčili lidi, že do Evropského parlamentu bude příští rok opravdu nutné jít volit a zvýšíme tu volební účast. No a třetí subjekt a ten poslední, a to už budu velmi stručná, za který tu chci promluvit, tak jsem já, osobně Gabriela Sedláčková. Já se úplně na rovinu přiznám, že jsem před mnoha lety lavírovala s tou myšlenkou, že vstoupím ke Svobodným. Nakonec jsem tedy zvolila konzervativní stranu, protože já jsem opravdu takový jako ryzí konzervativec. A mě tehdy přišli Svobodní, úplně upřímně říkám, jako taková až trošku catch-all party, protože jsem tam právě viděla od konzervativců, libertariánů, liberálů, ankapů, od všeho trošku a přišlo mi, že to Spolu úplně nemusí třeba fungovat. Je vtipné, jak po mnoha pár vlastně jenom letech toto musím přehodnotit, protože když se podívám na všechny ostatní strany, tak vy jste asi ta nejmenší catch-all party, která existuje a spojujete se v tom hodnotovém a principiálním konsenzu a já vám k tomu gratuluju. No a už snad jen poslední dvě věty. Já vás sice teď vidím nahé, ale Libor mě včera viděl, když to tady instaloval v pyžamu a v županu venku na chodníku, tak jsme si kvit. Ale snad jen vás chci pozvat, až tady skončíte dneska, tak tamhle za tou stěnou je můj bar a já jsem tam rezervovala všechny stoly a budu moc ráda, když pak dorazíte. Děkuji.
Doufám, že do baru můžeme oblečení. Sliboval jsem, že předám teď slovo kolegovi Mojmíru Mikulášovi, ale protože jsem zjistil, jak máme problémy se zvyšováním a snižováním toho mikrofonu, tak možná vyzvu kolegyni Natálii Vachatovou, kterou spojuje s Gabrielou samozřejmě nejenom láska ke svobodě slova, ale taky i trochu výška, aby se ujala své zdravice. Dobrý den, slyšíme se, sedí to, já jsem možná menší Gabča. Dobrý den, Libore, moc děkuju za pozvání. Já když jsem naposledy podporovala Svobodné, tak to bylo při příležitosti voleb do Evropského parlamentu a byl to rok 2014. Tehdy se Svobodní stavili proti zákazu žárovek, přes oběm splachovadel, pro kvóty na výrobu cukru. A dneska, o 9 let později, čelíme mnohem vážnějším problémům. Ty problémy vznikly následkem tehdejších kroků, kterým nikdo nebránil. Dnes čelíme Green Dealu, zhoubné ideologii, která zničí náš průmysl, která nás může a nejspíše dostane, pokud se nic nestane, do chudoby. Máme tady útok na platby v hotovosti. Máme tady hrozbu přijetí eura. Hrozbu přijetí korespondenční volby. To všechno ohrožuje všechny naše základní svobody. Svobody, na kterých stála naše demokracie. A hlavně vidíme v poslední době útoky na svobodu slova a u té se nyní pokusím zastavit. V roce 2014 svět neznal pojmy, jako je malinformace, jako je misinformace. My jsme nevěděli, co to je fake news, nevěděli jsme, co to je fact-checking. Neměli jsme tyto velmi vágně definované pojmy vůbec ve slovníku. A pojem dezinformace tehdy patřil výhradně do sféry vlivu tajných služeb. Tehdy se nikdo nedovolil tvrdit, že má nějaká strana monopol na pravdu. Tehdy se v tak hojné míře nepotlačovala diskuze o závažných veřejných tématech, i když už tehdy nějaké balonky tedy přece jenom byly. Dnes se to děje a cenzurně průmyslový komplex působí stále rafinovanějšími metodami. Omezují nám dosah na Facebooku, viditelnost, označují zcela legitimní názory za škodlivé, za dezinformace. A ty dezinformace, jak už víme, se často během pár měsíců stávají pravdou. Manipulují nám s výsledky vyhledávání. Cenzoři na sociálních sítích již umlčili legální názory na mnoha důležitá témata, které jsou národního a geopolitického významu. A činí tak s plnou podporou odborníků, takzvaných odborníků na dezinformace a ověřovatelů faktu v mainstreamových médiích, která už ale dávno přestala plnit úlohu nezávislé novinařiny. Opustila novinářské hodnoty, přestala s diskuzí a s bádáním a hledáním pravdy. Technologické korporace často provádí cenzurní takzvaný monitorování obsahu v koordinaci s vládními úřady a neziskovými organizacemi. A viděli jsme to krásně na případu Twitter Files v USA. Brzy vstoupí v platnost, nebo on už jako vstoupil v platnost, ale brzy bude platit naplno nařízení Evropské unie o digitálních službách, takzvaný DSA. A ten bude toto počínání formalizovat tím, že ty údaje z platform budou předávány takzvaným prověřeným výzkumníkům z nevládních organizací a z akademické sféry a ty dostanou klíč k tomu, jaký, nebo respektive oni dostanou ten klíč k tomu, co se bude potlačovat, co bude považováno za škodlivé, co bude zveřejňováno a co nebude. My tak v podstatě dáváme ten klíč k libovůli těchto nikým nevolených a nikomu nezodpovídajících se subjektů. A chtějí v tom zajít ještě dál. Už teď zaznívají hlasy
a požadavky na kontrolu aplikací pro komunikaci, jako je WhatsApp, jako je Telegram, jako je Signál. A za chvíli se tak může stát, že nebude žádný prostor pro soukromé rozhovory v digitální sféře. S pravdou se nyní nakládá tak, jako by byla jenom jedna. Ostatní názory jsou bez podrobení seriózní diskuze označovány za lživé a často dokonce za škodlivé. Jenže ochrana projevu se netýká jen názorům, s kterým souhlasíme. Naopak, my bychom měli co nejvíce bránit právě ty názory, s kterými výhradně nesouhlasíme. Protože pouze ve veřejném prostranství můžeme tyto názory vyslyšet a náležitě zpochybnit. Svoboda projevu je naší nejlepší obranou proti dezinformacím. Nechceme žít ve světě, kde budeme mít strach říkat své názory. Naopak, musíme opět směřovat k takové atmosféře ve společnosti, kde může každý své myšlenky říkat svobodně, kde o nich můžeme diskutovat, kde je můžeme zkoumat. V demokracii nikdo nemá monopol na pravdu a pravda se musí naopak nacházet a hledat prostřednictvím dialogu a diskuze. Cenzura ve jménu zachování demokracie převrací smysl demokracie, zasévá nedůvěru, podněcuje k radikalizaci a otvírá prostor pro totalitu. Já vím, že svobodní budou bojovat za svobodnou společnost, na které stojí všechny další svobody, za svobodu projevu. Já když jsem minule podporovala Svobodné do europarlamentu, tak byli ve svém počínání úspěšní. A já vám přeju, ať jste nyní ještě více úspěšnější, protože teď mám takový nutkavý pocit, že bez vás to prostě nedáme. Děkuju vám. Moc si vážíme dalšího projevu od váženého hosta, no a dalším takovým, který nás pozdraví, je Mojmír Mikuláš. Dobrý den, ahoj. Zdravím všechny účastníky dnešního sněmu, včetně hostů. Opravdu si toho vážím, že jsem byl pozván v téhle VIP konkurenci hostů. Já mě napadlo celkem 5 rolí, kterých bych mohl zmínit ve svém 5minutovém příspěvku, jak jsem to měl oznámené. Za prvé jsem zastupitelem zdejší městské části, takže vás jménem naší žižkovské radnice vítám, je to radnice, kde svobodní měli posledních 8 let svého zastupitele v osobě Tomáše Štampacha a 6 let i ve mně a stále tady, včetně zde přítomné Gábiny, tady máme spojení a spolupracujeme. Děkuju za to i v tom, že jsem prakticky mohl přijít v Bačkorách z domu až sem. Nicméně jsem to nevyužil, teda mám normálně jako boty, jo, je pro přehled. Druhá role, která byla i zmiňovaná, je moje role předsedy spolku Jedem autem, což je spolek motoristů s malým M, který se věnuje autům, dopravě a věcem souvisejícím. Co vás i nás v současnosti spojuje, je petice za spalovací motory, za proti zákazu aut na benzín a naftu. Já říkám spojuje, ale nedá se nic dělat. Musím tady zmínit, že jsem za poslední dny, včera, předevčírem, slyšel i výrazy konkurence, protivník a dokonce jsem byl nařčen z toho, že spolek Jedeme autem okopíroval petici svobodných. Čistě v dobrém, ale pro pořádek chci říct, že my jsme první stánek s peticí za spalovací motory měli již v roce 2021. Zde přítomný člen brněnský a kamarád Jirka Randula nám pomáhal i se sběrem podpisů, tak ho prosím neukamenujte. Takže
Pokud bychom mluvili o nějaké historické inspiraci, tak by musela být obrácená, ale jako neřešme historii. My jsme se Stánkem jezdili prakticky po motoristických akcích, na kterých jsme byli stejně přítomní a měli jsme Stánek sebou. Musím upřímně říct, že samozřejmě vy jste do toho šli lavinovitě s výrazně větší iniciativou. Váš předseda má možnost to téma popularizovat v televizi, v médiích a za to všechno vám patří obrovský dík. My prostě máme také svých aspoň přes 10 000 fyzicky nazbíraných podpisů, ale vy jste v tomhletom samozřejmě úspěšnější, ale my zároveň s váma nebojujeme. Jo, my jsme rádi, čím víc petic, čím víc podpisů, tím je větší šance, že ten občanský tlak může něco znamenat a o tom nám a myslím snad i vám primárně jde. V zásadě si myslím, že k tomu potřeba ještě říct, že já s vaším panem předsedou, s Liborem, komunikujeme ohledně té petice i nějakou koordinaci dalšího postupu a nejen o té petici, bavíme se i o jiných věcích týkající se dopravy, o boje s třicítkářem a tak dále. A čistě za nás tady vidím výrazně větší prostor na jakoukoliv spolupráci, než na nějaký konkurenční konflikty. Tak to já a myslím ani nikdo ze spolku nevnímá. Pokud bych zmínil nějakou třetí roli, tak se trochu vnímám, všichni víte, že jsem byl 6 let asi členem Svobodných, odešel jsem v nějaké době, kdy byl předsedou ještě pan Pajonk a byla tady silná klika z Brna a tak dále, což nebylo ideální prostředí. Poslední 3 roky mám tady možnost vidět Svobodné s určitým odstupem. A hele, myslím, že si nevedete špatně v poslední době. Fakt, máte prostě skvělýho předsedu, rovněž tým, který je kolem něj. Podařilo se vám do té Svobodné party získat další silné osobnosti s výrazným kreditem. Musím samozřejmě jmenovitě jmenovat paní Šichtářovou a pana Diviše. A je tady spoustu hrozně šikovných lidí, s mnohými jakoby jsem kamarád, takže já v tomhletom vidím světlé zítřky Svobodných a držím v tom palce, čím zároveň přecházím i do role volič. Já jsem posledních 13 let byl vždy voličem Svobodných, jak samostatně, tak případně v nějakém volebním uskupení s jedinou výjimkou, a to byly volby do pražského magistrátu minulý rok, kdy jsem rád přijal jako nezávislý nabídku motoristů sobě reprezentovat jejich kandidátku. A když to tak zmiňuji a když jsem slyšel tady předřečníka pana předsedu Macinku, tak já jsem určitě z těch voličů, kteří by upřímně uvítali nějakou spolupráci těchto dvou subjektů. Umím si představit, že při té komunikaci můžou pracovat různá ega a že může být složitý hledat vyváženost nějakého aktuálního potenciálu těch subjektů, ale pro ty voliče, pro ten společný boj si myslím, že to sdružování takovýchto lidí prostě dává smysl. A na závěr jsem si nechal čistě informační roli. Pan Simkanič tady trochu zmiňoval nějaký ty potraviny. Já jsem dnešní dopoledne věnoval za vás, který zde budete i u nás na Praze 3, kontrolnímu nákupu. V zásadě, pokud byste potřebovali nutulou, tak opravdu nejlevnější je tady na rohu, jak jsou Vietnamci,
600 gramů za 149 korun, Albert třeba nahoře měl za 170. Opravdu tady to vychází dobře, ale pod ceny na německém trhu se nedostaneme ani tady na Žižkově. Tak jo, držím vám fakt palce. Jo. Děkuji a budeme pokračovat dál v sekci, která se týká automobilismu, ježdění autem a motorismu. Přivítám a pozvu na naše pódium Filipa Turka. Dobrý den. Já samozřejmě nemám připravenou žádnou řeč, a tak se vám jenom krátce představím. Pro ty z vás, kteří mne neznáte, tak já se zabývám automobily v podstatě celý život. Jsem prezident Jaguar klubu, ale i politický komentátor, takže jsem a komentátor společenského dění. Oproti Green Deal jsem poprvé vystupoval někdy v roce 2008 nebo 2009, když nebyl ještě ani pojmenován, tuším, nějakým článkem pro časopis Autokar. Chtěl bych vám tady asi jenom ve zkratce poděkovat jménem všech možných motoristů, protože motoristů i s velkým tady asi taky. Protože všichni z automobilového světa jsou vděční za jakoukoliv aktivitu okolo potírání nesmyslných pokryteckých a lživých věcí, jako je Green Deal, jako je zákaz aut se spalovacími motory. A já sám jsem tuším v červnu na Legendách podepsal petici svobodných, která by měla ve společnosti rezonovat a měla by pomáhat, dejme tomu, ten nesmysl, co se děje v Evropě, nějak oddálit nebo případně přehodnotit v následujících letech. Praxe samozřejmě není úplně ideální, protože Euro 7 před dvěma dny tuším v podstatě všichni naši zástupci v Evropském parlamentu, kromě soudružky a ještě nějakých drobných výjimek, podepsali Euro 7, schválili jeho jemně upravenou podobu. Já si myslím, že vy všichni máte trošičku podíl na tom, že se ta podoba aspoň malinko upravila, ale nesouhlasím vůbec s tím, že by vůbec něco takového mělo probíhat. A moje první vystupování proti úpravám euro, tak už byly v době, kdy ještě neplatilo ani euro 5, protože už euro 5 bylo zdrcující pro automobilový průmysl a tohle všechno znamená v podstatě v budoucnosti jeho konec v Evropě. Ohledně toho, proč tady mluvím, jenom byl jsem pozván, takže si toho moc vážím, všechny vás opravdu podporuju a svobodní jsou jedna z mála stran, za kterou jsem se vždy i veřejně stavil, jakože jsem jí volil, nebo veřejně vás podporuji ve všech mých vystoupeních, kdy to jde. Jsou to svobodní, kdysi to bývala ODS, teď to jsou i motoristé. Chtěl bych ještě říct, že shodou okolností jsem ambasadorem akce Legendy a vy jste byli i na Prákar Festival, myslím, se Stánkem, tam jsem taky v tom zainteresován. Takže shodou okolností začátkem června bude a akce Legendy 2024. Já tam jsem programovým ředitelem a ambasadorem, takže doufám, že se tam zase uvidíme a doufám, že vydržíte v těch vašich aktivitách. A taky jsem tady slyšel něco o nějakém spojování, takže vám věřím, že se to povede. A chci vás pozvat na Legendy 2024 a vyjádřit vám veřejně svoji podporu. To je vše. Děkuji. Dalším řečníkem, kterého bych pozval, aby řekl nějakou zdravici, je další vážený host Jiří Hynek. Přivítáme ho teď na pódiu. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já děkuji panu předsedovi, že mě pozval na váš sněm. Úvodem bych chtěl poděkovat straně svobodných za podporu, kterou jsem od nich měl ve svých volbách, ať už to byla volby na prezidenta České republiky, nebo to byly volby do Senátu.
Vážím si toho, na oplátku jsem zase podpořil Svobodné Věsenici tím, že jsem v komunálních volbách byl na čtvrtém místě na jejich kandidáce a dodnes mě mrzí, že opravdu chybělo necelých 20 hlasů Věsenici, aby se dostali do zastupitelstva. Ale já si myslím, že se tam do budoucna dostanou určitě se stávajícím starostou. To nebude tak obtížné. Asi ode mě jako od zboráře čekáte, že budu mluvit o obraně a bezpečnosti. Já vás možná trochu překvapím a pozoru Markéty Šichtáře vám položím otázku. Co si myslíte, že je důležitější než svoboda po projevu? Svoboda projevu. Je svoboda po projevu. Já jsem ročník 1960 a pamatuju dobu, kdy svoboda projevu nebyla žádná, kdy byla autocenzura, kdy na klíčové funkce byly dosazováni lidé podle stranického klíče ve stylu politicky mu to myslí a odborně to dožene. Garantuju vám, že nikdo z nich to nedohnal. A nyní žijeme v době, která je velmi, velmi tomu podobná. Politici mají plná ústa demokracie, svobody, aniž by vůbec demokracii a svobodu respektovali a možná mnohdy ani netuší, co ta slova znamenají. Já, když byla prezidentská kampaň v tom roce 2017, jsem byl pozván, jmenovalo se to Klub pro obranu demokracie. Pozvali tam prezidentské kandidáty, předseda toho klubu vystoupil a říká, pozvali jsme všechny prezidentské kandidáty, kromě Miloše Zemana, protože s jeho názory zásadně nesouhlasíme a takové lidi zvát nebudem. A každý jsme dostali úvodní slovo a já jsem ve svém úvodním slove řekl, že Klub pro obranu demokracie se vlastně zpronevěřil svému názvu a svému poslání, protože nedal šanci vystoupit i člověku, s jehož názory nesouhlasí. A pak už jsem nedostal do konce těch dvou hodin ani jednou slovo. Proč o tom mluvím? Mluvím o tom, protože já tu nesvobodu názoru, cenzuru, ještě horší věci, autocenzura, která se v každém z nás vytváří, považuji za něco strašlivého, něco, co naši zemi vede do pekla, co naši zemi vede celou Evropu do pekla, protože jestli je nějaký prvek, který Evropu spojuje, tak je to pokrytectví. Pokrytectví v tom, že nechceme mluvit o problémech, protože ve skutečnosti vlastně problémy nejsou, protože když o nich nemluvíme, trošku mi to připomíná mého prvního šéfa, vedoucího odboru v Tesle, kam jsem nastoupil po vysoké škole, tak na první výrobní poradě jsem něco říkal, on se na mě podíval, říká, tak takhle teda ne. Jestli kritika, tak pozitivní a konstruktivní. Já neumím pozitivní kritiku. Konstruktivní možná jo, ale pozitivní určitě nemůže být. A to je to, co opravdu Evropu řítí někam, kde na konci mohou být občanské války, války, bída, úpadek a vždycky to odnesou ti obyčejní lidé. Já jsem rád, že Strana svobodných vyjadřuje ty názory, které mě jsou velmi blízké. Strašně bych si přál, aby tyto názory v naší společnosti byly víc a víc silné, abychom se vrátili někam na nějakou normální kolej. Víte, kdysi jeden z velitelů, velkých velitelů našich legií v Rusku, plukovník Josef Jiří Švec, řekl, že svobody je hoden ne ten, kdo ji dobil, ale kdo si ji dokáže uchovat. Tak dělejme všechno pro to, abychom si ji dokázali uchovat. A v tom vám přeju hodně štěstí. Asi jste si všimli, že mezi našimi hosty jsou i právníci, no a za sekci právníků z pozvaných hostů vystoupí i Tomáš Nielsen, kterého znáte možná z Prolibertáte, takže děkuji, že dorazil a teď tedy jeho projev.
Tomáš mě prosí, abych klepal kladívkem po 5 minutách. Dámy a pánové, dobré odpoledne, dobrý den. Rád bych také tedy poděkoval Liboru Vondráčkovi za pozvání na tuhle akci, moc si toho vážím. Vlastně teprve cestou sem jsem si úplně vlastně vyjasnil, o čem bych chtěl dneska mluvit. A ono to téma je vlastně úplně jasné. Je to téma svobody. A to proto, že osobní svoboda člověka spojená s osobní odpovědností je podle mého názoru, a nejen podle mého názoru, on to tak je, nejzásadnější podmínkou pro existenci lidské důstojnosti. A lidská důstojnost je nejvyšším principem demokratického právního státu. A ono to zní jako fráze, ale to je zásada, která je zakotvena v mnoha mezinárodních úmluvách. Je zakotvena v Ústavě České republiky, v Listině základních práv a svobod. Dokonce je zakotvena ve staré a podle mého názoru nejdůležitější dosud platné římské právní zásadě in dubio pro libertate. To znamená, rozhoduji-li o něčem, musím se vždycky v pochybnostech rozhodnout ve prospěch svobody. Takhle jednoduché to je. A přesto zjišťujeme, že začínáme ztrácet svobodu, začínáme tuhle zásadu opouštět. Je tady velká část politiků, médií, ale bohužel i část společnosti, která tu hodnotu lidské důstojnosti jakoby nechápala, nebo se jí snaží relativizovat. Zneužívají k tomu paradoxně nikoliv násilí, ale takovou vlastně ošklivou, plíživou formu vznešených hesel. To jednou už tady zaznělo, ochrana přírody. Mě by zajímalo, co dělali ti ochránci přírody, kteří dneska chtějí zakázat spalovací motory, když se zaváděly emisní povolenky. Nebo když jsme stavěli montážní haly a logistická centra na půdě, kterou by měli obdělávat zemědělci a bez které prostě přírodu chránit nejde. Mě by zajímali, co dělali takoví ti propagátoři rovnosti takových těch různých pseudopohlaví a podobně. Když před několika lety jsme tady zažili skutečnou diskriminaci neočkovaných lidí. To byla věc, která věřím, že pro právníky byl jeden z nejhrůznějších zážitků, protože diskriminovat skupinu osob tímto způsobem, to je něco, co jsme tu desítky let nezažili. Prostě tyhle ty základní hodnoty jako kdyby vymizely a ono to souvisí a nesouvisí s covidem z jednoho důvodu. Lidé jako členové našeho právního institutu pro libertáte, lidé jako pan profesor Jiří Beran, paní doktorka Hana Zelená, spousta dalších umělci jako choreograf a režisér Petr Zuska, jako zpěvák a skladatel Daniel Lande a spousta dalších neopustili tu svoji komfortní zónu proto, že by nějak řešili zdravotní problémy a podobně, ale prostě proto, že začali cítit obrovské obavy o svobodu, obrovské obavy o budoucnost našich dětí, protože to je skutečně to nejdůležitější. Padlo to tady velice krásně od paní Šichtařové, já bych se taky přihlásil k sobectví. Všechno, co se snažím dělat, nedělám pro ostatní, ale dělám to pro budoucnost svých dětí. Tak to prostě je. Já si ani nepamatuju, kolikrát jsem za poslední 3 roky slyšel, že musíme omezit svoje práva z důvodu veřejného zdraví, veřejného blaha nebo veřejného zájmu. Nic takového reálně neexistuje. Dokud je nemáme veřejné zdraví, veřejné blaho a veřejný zájem úzce propojeny s individuálními právy člověka, s osobní svobodou a s lidskou důstojností, tak jsou to jenom ošklivé pojmy, které každá totalitní moc zneužívá k tomu, aby potlačovala práva. 3 roky jsem slýchal, že moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda druhého. Já jsem nikdy nepochopil, jak někdo mohl tuhletu poměrně starou zásadu tak ošklivým způsobem zneužít. To totiž není základní princip demokracie, ale je to jakási výjimka z toho základního principu demokracie. Do lidské důstojnosti, do svobody člověka lze zasáhnout, ale pouze v případě, že je splněna ona zásada in dubio pro libertate. To znamená, že tím 100% s obrovskou jistotou a bez pochyb chráníme jinou, podobnou individuální hodnotu. Jedno z takových těch základních lidských práv. Já mám pocit, že skutečně ty základní principy práva se vytratily. Rozumím tomu do určité míry z toho důvodu, že demokracie je velice složitý právní systém. Asi každý se dovede představit, že budeme-li žít v totalitě, tak budeme schopni na každou krizi reagovat velice rychle. V případě epidemie zavřeme lidi doma.
a nemusíme řešit, jestli na to máme právo nebo nemáme. V případě války je naženeme na frontu a podobně. Ale chceme žít v totalitě? Já si myslím, že ne. A dámy a pánové, já věřím tomu, nebo je možné klidně, že kdybychom se spolu bavili o různých tématech, tak si v něčem nebudeme rozumět, respektive můžeme spolu v některých věcech nesouhlasit. Ale jsem přesvědčen o jedné věci. Strana Svobodní je podle mého názoru už ze své podstaty jedinou nebo jednou z těch stran, která nemůže opustit tu základní demokratickou zásadu in dubio pro libertate. A právě proto si obrovským způsobem vážím toho, že jsem sem byl dnes pozván a mohl jsem k vám promluvit. Právě proto vám obrovským způsobem držím palce v nadcházejících volbách do Evropského parlamentu. A právě proto vám moc všem děkuji za vaši práci. Díky. Klepání nakonec vůbec nebylo potřeba a Ondřej Dostal, který je tu také druhým právníkem z řad hostů, tak vás také pozdraví a pak už máme před sebou posledního, ale v neposlední řadě skvělého hosta. Dámy a pánové, dobré odpoledne, děkuji za pozvání. My jsme byli s Deborem dokonce explicitně domluveni, že nevystoupím, ale to se v Praze děje pořád. Člověk přijede na ten Václavák, se podívat na koně a ono je tam 100 000 lidí a tam mikrofon, tak člověk začne mluvit. No tak jako tyhle věci se dějí. Já jsem člověk velmi mírný a konformní, nepřijel jsem sice elektroautem, ale přijel jsem plug-in hybridem, takže někde za Berounem jsem přestal mít výfuk v očeradech a začal jsem ho mít na konci svého automobilu a zaparkoval jsem ho tady zadarmo, neboť má značku EL, ačkoliv je to obrovská dvoutunová obluda a já jsem musel prodat svoje milovaný cabrio, který bylo dvakrát menší a dvakrát lehčí, protože se blbě parkovalo. A já jsem hrozně rád, že existuje strana, která se zaměřuje i na regulace, které i prostý venkovan jako já považuje za poněkud debilní a že je tady nějaká šance, že bude směrem, který toto napraví. Já jsem v přednášce Markéty Šichtařové správně identifikoval, kdo je muž a kdo je žena, ač jsem expirát. Já jsem tehdy také správně identifikoval, že zasahovat do svobody jednotlivce a prosazovat cenzuru na sítích je špatně, proto jsem možná expirát, protože tato strana, ač to měla ve stanovách, tak to porušila. Ony ty nekvalitní strany jsou trošičku jako kvalitní sýr, když je necháte v teple kanceláře díl než rok, tak nejdřív začnou zapáchat a potom se zkazí. Takže doufám, že něco takového se ani v případě úspěchu Svobodným nestane. Dámy a pánové, když jsem přijel tehdy na to náměstí naposled, a zase tam byli ty lidi a ten mikrofon, tak jsem vyjádřil takové skromné přání, aby došlo ke spojení sil, které mohou reprezentovat onen milion v minulých volbách propadlých hlasů. Pan profesor Fiala a jeho vláda je suverénně nejhorší vládou na světě, respektive pan premiér Fiala vyhrává všechny žebříčky Morning Consult směrem dolů. Andrej Babiš postavil něco, co se jmenuje lepší vláda. Ono, my právníci jsme zvyklí pracovat s pojmy, takže víme, že něco, co je lepší, ještě nutně nemusí být dobré. A proto doufám, že tady existuje určitá snaha o to, aby vznikal proud, který dokáže být jakousi třetí cestou, jakousi alternativou pro ty, kteří neměli rádi ani ty covidové restrikce pana Babiše, ani ty covidové restrikce posléze pana Válka. Jsem si vědom, že to nebude lehké, protože nelze spojovat nespojitelné. Možná vznikne část toho proudu, která bude pravicovější, část levicovější, ale budiž tomu tak, neboť bude moci probíhat kultivovaná debata o tom, kam náš stát směřuje a kdo nás vytáhne z toho obrovského průšvihu, do kterého nás zavedly ty dvě vlády minulé. Dámy a pánové, já vám moc děkuju za možnost promluvit. Obrovsky si vážím toho, že jsem byl pozván. Jsem rád, že mohu být už více než rok sympatizantem Libora Vondráčka a Svobodných a věřím, že dílo, které tady vypadá, že je zahajováno, že povede k úspěchu. Přeji nám to Bůh. Děkuju. A
Teď nás pozdraví ještě Evžen Zadražil, který vlastně tak trochu je motoristou, možná i hodně motoristou, ale hlavně je to člověk, který nás reprezentoval v senátních volbách a my jsme moc rádi, že za námi dnes přijel. Hezké odpoledne všem. Děkuji za pozvání. Jsem rád, že tady mohu po boku hostů také vystoupit a dneska nebudeš potřebovat určitě kladívko. Vybor, já to nebudu mít delší než 5 minut. Víceméně bych to rozdělil do takových 3 základních skupin. Jednak proč tady stojím? Pak bych chtěl s více než ročním odstupem zhodnotit výsledky senátorských voleb na Táborsku a pak vyjádřit nějaké přání, stejně jako předchozí hosté vám Svobodným. Jsem tedy místostarosta městečka Chýnov na Táborsku v jižních Čechách už 2. volebním obdobím. Jsem i vlastně majitelem sportovního motoristického klubu, takže jsem motorista, který čítá zhruba 140 lidí a z toho 50 veteránistů, majitelů veteránských vozidel. A motorismus je vlastně moje prostě srdcovka. Proč tady jsem? Já jsem nikdy nebyl ani mý rodiče sympatizantem komunistických vlád. Nepodporoval jsem, ani mě nebavil Havel, Klaus, Zeman, ale alespoň mě z těch lidí nebylo, odpuste mi to slovo, na zvracení. Když to, co tam vládne dneska, když vidím prezidenta Pavla, když vidím našeho premiéra, to, jak úplně nebetyčně lžou, co povídají, tak je mi z toho špatně. A proto jsem se vlastně rozhodl před rokem a půl zhruba, když začala ta volební kampaň, předvolební kampaň kandidovat na Táborsku do Senátu za Svobodné. No jak to dopadlo? Já už jsem na posledním meetingu něco k tomu říkal, protože už to bylo po těch volbách. Bylo nás tam asi 9 kandidátů, já skončil na 7. místě. Vyhrál, řeknu, samozřejmě kandidát 5kolky, zástupce ODS. On nevyhrál jako osoba, oni mu to koupili. Zabřet jsem do určitých informací, a je to všechno o penězích. Můj rozpočet byl zhruba 40, nebo respektive jeho rozpočet toho vítěze byl zhruba 40-násobný na tu předvolební kampaň, než byl můj, ale hlasů dostal třeba jenom 4x tolik. Takže v podstatě je to určité drobné vítězství, nebo vítězství, spíš úspěch, to ano, ale ve finále v tom senátu sedí zástupce 5kolky. No a je to asi rok a čtvrt, že jo, co ty volby byly. A věřte mi nebo ne, jsem účastněn kulturnímu i sportovnímu dění na Táborsku a jeho jsem viděl jednou jedinkrát, toho člověka. On je v podstatě pouze hlasovací automat 5kolky v Senátu. A to je šílený. Lidi ho samozřejmě nezajímají. Kampaň za něj prováděli nějaký LGTB lidi. Já jsem je potkával na těch náměstích, v těch městečkách na okrese Tábor, ani se neobtěžoval nějakým způsobem mít mezi lidi. Prostě to za ně dělali placení lidi. Já jsem tam roznášel sám jsem se lepil plakáty. Výsledek jsem vám již říkal. Krom toho, že mě ještě třeba vyslýchali na kriminálce za své názory, které jsem sděloval v Parlamentních listech a v jiných médiích. A jak jsem se později dopídil neoficiálně, tak tím, kdo mě udal, byli zástupci ODS. No, nedá se, já jsem si to mohl přečíst vlastně, já jsem to podle toho poznal, nesměl jsem si to vyfotit, to udání na mě. No, každopádně jsem rád za tu zkušenost, kterou mi Svobodní dali, je to určitě zkušenost, která se nedá koupit, a jsem rád, že jsem ji mohl alespoň nějakým způsobem udělat Svobodným při té kampani reklamu, protože určitě se našlo spousta lidí, kteří sympatizovali s těmi názory. A na závěr bych chtěl říct jednu věc. Já jsem vždycky, to je ta třetí, poslední, já jsem vždycky volil strany, zástupce stran, který se nikam nedostal. Já jsem, jak jsem říkal už na začátku, nikdy nebyl voličem těch velkých stran, ani nejsem. A chtěl bych vyjádřit takové jedno přání. Já doufám, že tyhle příští volby, ať už to budou teda volby do Evropského parlamentu nebo volby do Poslanecké sněmovny, tak aby to byly volby, kdy už konečně nebudu volit nějakou malou stranu, která neuspěje, ale protože budu volit Svobodné, takže budu volit stranu, která uspěje. Já si to moc přeju a přeju to i vám Svobodným, vám všem.
A to je asi tak úplně to, co bych chtěl říct na závěr, že určitě vám dám hlas a budu vám moc držet palce. Díky za pozornost. Děkuji všem hostům, kteří vystoupili v rámci tohoto bloku. A hosté tu s námi samozřejmě můžou zůstat, budeme za to rádi. Tato část sněmu je veřejná s tím, že na vystoupení hostů navazuje vystoupení, respektive bod číslo 3, a to je představení kandidátů na přední pozice do Europarlamentu. My budeme mít přestávku na jednání v 16.30. Pokud by někdo spěchal, nevydržel do té přestávky, tak samozřejmě ještě jednou díky za to, že jste dorazili, ale vzhledem k tomu, že máme toho ještě hodně na programu, tak teď přestávku dělat nebudeme. To znamená, já rovnou navážu na bod číslo 2, bodem číslo 3. To je teda představení kandidátů na přední pozice eurokandidátky s tím, že na pozici číslo 2 se nám přihlásili 3 kandidáti plus jeden, který se teda odhlásil, a ten nedostane slovo samozřejmě. A vezmeme to podle pořadí tak, jak určila abeceda. Je to trochu osud a tím pádem prvním, kdo vystoupí, je Karel Diviš. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Já jsem dlouho zvažoval v posledních dnech, co tady vlastně dnes řeknu a s čím před vás předstoupím. Dokonce mě napadla poprvé v životě taková kacířská myšlenka, že bych si napsal precizní projev. A pak jsem to zavrhl, protože to bych nebyl já, to bych nebyl Karel Diviš, který vždycky v celém svém životě říkal a dělal to, co si myslí a co cítí. Takže já jsem věděl a tušil, že až tady mezi vás dneska přijdu a budu tady stát, že určitě přijde ta chvíle a já budu vědět, co mám říct. Víte, Svobodní jsou pro mě love brand. Možná to mnozí nevíte, ale já jsem celý život až do dneška hrál fotbal, hraju fotbal, fandím Klokanům z Vršovic, takže zelená barva je pode mnou v mé hlavě celý život zakotvená. Znamením jsem beran, mám 2 syny, ti jsou také berani, takže prostě ať chci nebo nechci, tak mě to k té vaší straně přitahuje. Ale teď vážně, tohle je takové okénko spíš to emocionální, ale tady byl jeden takový zajímavý, byť nehezký obrázek, který ukazovala paní ekonomka Šichtařová, jak je to s tou levicí a pravicí v naší zemi. Bylo až s podivem, že vlastně všechny ty parlamentní strany, úplně všechny, jsou vlevo. A já nevím, kde se to bere. Já jsem začal podnikat, stejně jako mnozí z vás. Já jsem si vždycky potrpěl na tom, že jsem rád, že skončila to doba temna komunismu a i mé rodiny se to dotýkalo, že si může každý říkat a v zásadě dělat, co chce. Já mám stejný pocit, jako máte vy. Jsem úplně stejný pravičák, jako vy všichni v tomto sále. Včera jsem byl na konferenci Svobody a tam zaznělo, jsme rádi, že je tady ještě pár lidí, kteří to nevzdali. Takže já děkuju, že jste to nevzdali. Děkuji zpětně všem těm z vás, kteří mě třeba podpořili v prezidentské kampani. Jsem za to opravdu rád a jsem rád, že takoví lidé stále mezi námi jsou. Já nebudu opakovat ty pesimistické, hlavně ekonomické výhledy. Jenom řeknu, že vlastně s tím, co bylo řečeno dneska a včera na té konferenci, bohužel musím bezvýhradně souhlasit, byť je to obrovský pesimistický obrázek o tom, kam tato země, Evropská unie a možná celý svět směřuje. Zazněla také myšlenka, jak z toho ven, protože všichni se zeptají, novináři se zeptají, doma se vás zeptají, přátelé, a dobře, a co teda budeš dělat, jak to vyřešit? Ono to teoreticky recept má. Ten recept je udělat okamžitě deregulaci, propustit nepotřebné státní úředníky, zrušit všechny, bezvýhradně všechny dotace. Paní Šichtařová poznává svoje včerejší slova, ale já ji nechci kopírovat, já si myslím úplně to samé a bavil jsem se s ní o tom. Dlouhodobě si to myslím. Ale současně, jako člověk z biznisu, jako člověk, který něco zažil a prožil, tak vím, že to není realistické, že tohle se nikdy nestane, rozhodně ze dne na den. Proto je obdivuhodné, že všichni z vás, z nás, co tady dneska sedíme, trpělivě, krůček po krůčku se snažíme o něco, což je téměř sisyfovský úkol. Ale stojí tady před námi obrovská výzva.
Protože jestli někdy se to má podařit a zase zažehnout, zapálit tu pravici, tak musíme zabrat teď a tady. A ty evropské volby nejsou o tom, jestli se tam dostane Vondráček, nebo Diviš, nebo někdo jiný. Ten europoslanec, zaznělo to od pana Simkaniče, toho víceméně minimálně v tom následujícím období za stolik nezmůže, ale ta největší práce, ta největší výzva je, aby svobodní se dostali do parlamentu České republiky, abychom těmi úspěšnými evropskými volbami nastartovali něco, v celé zemi zažehli to. A vy každý z vás k tomu můžete přispět, vy už k tomu přispíváte. Já jsem s mnohými z vás se potkával na ulici při té petici proti zákazu aut se spalovacími motory. Takže každý z vás něco může dělat, každý máte okruh přátel, máte sociální sítě, máte svoje vlastní bunky ve všech krajích. Takže jestli tomu chceme teď společně pomoct, tak je to teď a tady a nikdy jindy, protože ta příležitost už nemusí přijít. A já jsem říkal, že vlastně nevím, co tady dnes řeknu, ale vlastně rozhodl jsem se tady v zákulisí, když jsem nasál tu atmosféru. Chtěl jsem, z mnohých z vás se znám se kompletně s předsednictvem a mohl bych každého z nich pochválit. Libor Vondráček samozřejmě je neuvěřitelně obětavý, slušný člověk, mladý, perspektivní a proto ho má většina z vás určitě máte rádi. Roberta Vláška jsem poznal jako člověka pragmatického, stojícího si za svými názory, má zkušenosti vlastně jako policajt, to znamená ze státní sféry, je dneska biznismenem a je to určitě také člověk na svém místě. Tomáš Macek, ten člověk podle mě nespí nikdy, jo, protože kdykoliv já dám něco na sociální sítě, tak okamžitě reaguje, ať už pozitivně nebo negativně, je kdykoliv na telefonu k dispozici a všechny vás tady, a promiňte to slova, skope do prdele k tomu, abyste něco dělali, včetně mě. A za to je mu potřeba poděkovat. Pak tady máte člověka, váženého pana doktora Havrdu, což je jednak takový politický kardinál Richelieu, já to nemyslím vůbec špatně, ale je to taky člověk vážený, oblíbený a nesmírně přátelský. A z něho si vemte to, že mě to říkali v zákulisí, že pokud chceme zabrat, pokud tu pár věci chceme pozvednout, tak musíme hodit do koše naše ega a táhnout za jeden provaz. Takže to je člověk, který stmeluje celou tuhletu stranu. Pak je tady Luboš Zálom, kterého já znám osobně nejméně, spíš ho sleduju na sociálních sítích. I takový člověk je potřeba, protože on někdy řekne věci, které jsou nekorektní, někdy na hraně, možná za hranou, ale někdy je to potřeba, aby se lidé probrali. Já se samozřejmě ucházím v těch primárních volbách o váš hlas. Je to všechno na vás a dávám si říct jednu věc. Já jsem se rozhodl, že vám pomůžu, iž už z toho důvodu, že věřím v tuhletu pravicovou politiku. Co já můžu nabídnout, samozřejmě to, že jsem prošel prezidentskou kandidaturou, to, že v tom vyhroceném boji Babiš versus Antibabiš se 75 tisíc lidí zvedlo a hodilo tam hlas nějakého neznámého podivína Diviše, tak jak mě označovali nejprve novináři, to také o něčem svědčí. Já věřím, že když tyto lidi mi pomůžete udržet a přidáte nějaké další, takže můžeme těch 150 tisíc hlasů potřebných k tomu, aby jeden nebo dva z nás se dostali do Evropského parlamentu získat. Já jsem dostal od Libora, myslím včera, takový prohlášení jako eurokandidát, co bych měl podepsat. Stálo tam taky, že pokud bych se stal europoslancem, že vstoupím do strany svobodných. Tak já musím něco říct, já tenhle ten papír házím do koše, mi úplně jedno, jak to dopadne. Já věřím tady v tu pravicovou politiku a chci vás požádat, předsednictvo a vás, všechny členy, bez ohledu na výsledek, jestli mi umožníte a dovolíte, abych se stal jedním z vás. Děkuju za pozornost. Děkuji. Další podle abecedy Matěj Gregor. Tak vážení členové, spolustraníci, přátelé, hosté, kteří jste dneska přišli, já vás zdravím na dnešním sněmu, z kterého mám velkou radost. Já jsem taky dlouho přemýšlel, jestli si chystat projev, ale přišlo mi to vtipné, protože jsem si ho nechystal vůbec nikdy a říkal jsem si, že to nemá ani smysl, protože s mnohými z vás, kteří jste tu mnohem déle, tak už je to dneska můj sněm číslo 4, pokud se nepletu, s Golčovým Jiníkovem. A je pro mě hrozně sympatické sledovat, jak se ta strana postupně proměnila.
Překvapuje mě, že se nám na kandidáty do Europarlamentu schází sami berani, protože já jsem taky beran, ale úplně na to nevěřím, tak nevím, jestli to má nějaký vliv. A jsem rád, že se nám na druhé místo kandidátky do Europarlamentu s tím, že vlastně lídr naší kandidátky byl zvolen Libor Vondráček, kterého já považuji osobně za skvělého kandidáta, na kterého můžeme být pyšní. Takže se nám tam schází zajímavé osobnosti třeba i z těch prezidentských voleb. Myslím si, že 3 roky zpátky by to nikoho z nás nenapadlo. Zároveň mě trošku děsí, že v rámci boje o to druhé místo jsou takové stranické intriky, protože je všeobecně známo, že já mám nízkou toleranci alkoholu a dneska už mi byl tak 4x nabídnut nějaký panák, asi aby ten projev dopadl špatně. Ale nedal jsem se každopádně, nedal jsem se. Jsem tu zcela střízliv. Pro mě byla strana svobodných strašná výzva už kdysi, protože já jsem příznivcem od roku 2017, což při mém věku znamená, že mi tehdy bylo 14 nebo 15 let a byla to první politická strana, o kterou jsem zavadil, které jsem vůbec dal svůj čas a v tričku jsem tam rozdával letáky ještě s Petrem Machem a hádal jsem se s lidmi, kteří tehdy volili Piráti a říkali, to je ta mladá pravicová strana, ta bude mít tu svobodu na internetu a všude. A jsem říkal, úplně nevím. No a potom ta cesta dospěla k tomu, že dneska už jsem krajský předsedou a už si neumím vlastně život bez nějakého fungování ve svobodných vůbec představit. Už se to za ty 3 roky stalo takovou sympatickou částí mojeho života. Já osobně volby do Evropského parlamentu považuji za mnohem klíčovější pro naši stranu, než jsou volby do poslanecké sněmovny, protože volby do Evropského parlamentu jsou ty historicky jediné volby, kde se nám podařilo opravdu výrazně uspět a kde se nám podařilo téma svobody velkým způsobem prosadit. Protože zatímco poslanecká sněmovna nikdy nemá potřebu nám nějaké svobody brát, protože samotná poslanecká sněmovna bez poslanců vůbec nic neznamená, tak Evropská unie bez ohledu na to, koho do ní zvolíme, tak ta nám po těch svobodách posledních několik let prostě jde. Jde nám tam po krku. A já si myslím, že tohle je přesně téma pro stranu svobodných, protože my jako svobodní jsme svobodu neměli jenom názvu, ale vždycky jsme ji hájili a z té cesty jsme neustoupili ani za covidu, jakkoliv někteří říkali, že motivy postoje strany svobodných jsou potom projevem nějakého extremismu. Nikdy to nebyla pravda, my jsme prostě si stáli za svým, uměli jsme si zatím stát i v těžké době a i když to bylo těžké čelit nějaké kritice, i když bylo těžké za těmi názory stát, tak dneska, když se bavíme s lidmi, když čteme ty diskuze, když můžeme vnímat jakékoliv články v médiích, tak ti lidi říkají, jo, je to fajn, je to pravda a ti lidé jsou nám za to dneska vděční. Reprezentovat vůbec stranu do Evropského parlamentu na kterékoliv kandidátce, ať už je to na 2. místě, 3. místě, 5., 10., je vždycky obrovská odpovědnost, protože já si myslím, že celá ta kandidátka jako taková je prostě tým. Je to tým a neznám moc voleb, které někdy vyhrál jeden člověk. Vždycky to bylo o tom týmu, vždycky to bylo, co ta strana nabízí. A znovu zopakuju, když vidím, že samotný předseda kandidoval na lídra eurokandidátky, když bývalý prezidentský kandidát, který i přes tehdejší neznámost získal 70 000 hlasů a místo předseda strany a další skvělí lidé, kteří o tom přemýšlí, mají zájem na nás kandidovat, tak už to je první krok k tomu, proč ty volby bez ohledu na to, jak se to poskládá, budou pro nás prostě úspěšné. Kdybych samozřejmě stranu reprezentoval z 2. místa, tak kromě toho, že by to byl velký závazek, tak si myslím, že by to byla velká příležitost, jak to chytit za pačesy. Já na rozdíl od ostatních kandidátů a od celé řady výborných hostů nemůžu disponovat žádnými 20-letými zkušenostmi v biznisu, nemám za sebou žádnou dlouhou akademickou kariéru a dneska vidíme, že ta akademická kariéra není nutně dobrá věc pro politiku a nemůžu disponovat ani žádnými zkušenostmi z politiky. Nejednal jsem s prezidenty, nejednal jsem s premiéry. Na straně druhé myslím si, že všechno, co jsme tady ve straně poslední 3 roky tvořili a čeho jsem se mohl stát součástí a někdy i tváří, za což jsem rád, tak to vždycky bylo o určitém driveu, bylo to vždycky o nějakém tahu na branku a možná ten tah na branku byl to, co naší straně v minulých letech scházelo, že se nevyskytovala v žádných průzkumech veřejného mínění a možná ten tah na branku, který nás postavil do ulic k stánkům, který nám dovolil trošku komunikovat bez svázání a bez nějakých pout a komunikovat tak, jak jsme, tak možná právě ten tah na branku je ten důvod, proč dneska tady máme sněm, který je v o dost pozitivnějším duchu. A za to jsem hrozně vděčný, protože strašně moc lidí nás odepisovalo, ale víme, že v politice je úplně jedno, co platíme. Slyšeli jsme tady výroky Alexandra Vondry ke kandidáce ze Spolu. Důležité je to, co je prostě teď. Já si myslím, že mezi ty přednosti naší kandidátky prostě a jednoznačně musí patřit to, že si ten prostor urveme. My v těch eurovolbách nedostaneme vůbec nic zadarmo a nemůžeme pracovat s tím, že máme nějaké postoje, že máme nějaké
zdravé názory a že jsme z nich nikdy neuhli. My si o ten prostor budeme muset v těch eurovolbách bojovat každý jeden den, protože nám ho nikdo nebude chtít dát zadarmo. A je to tak v politice. Opět budou vládní koalice přesvědčovat své voliče, že právě oni jsou ta změna, která v Evropské unii něco vyjedná. A já se hrozně těším, až bude ODS s kolegou Niedermayerem vysvětlovat svůj postoj k migraci a zákazu spalovacích motorů. Bude to velká sranda, ale to pořád neznamená, že svobodní něco dostanou zadarmo. Protože problém eurovoleb není to, že lidi volí špatně. Problém eurovoleb je to, že ti lidi nevolí vůbec. Nemají v Evropskou unii důvěru. A já myslím, že nikdo z nás nemá v současnou Evropskou unii žádnou důvěru. Proto taky kandidujeme s programem, s jakým kandidujeme. No a pokud budeme chtít uspět v eurovolbách, pokud budeme chtít přesvědčit lidi, že můžeme něco změnit, tak jim musíme něco nabídnout. Musíme jim říct, proč by nás měli volit. Proč, když sami říkáme, že Evropská unie je k ničemu a možná bychom si v budoucnu přáli fungovat i bez ní, tak proč by nám měli dát svůj hlas do instituce, kde bude sedět 705 europoslanců, kteří nemůžou sami o sobě podat ani žádný návrh, o kterém by se hlasovalo. Je to z jednoho prostého důvodu, protože volby do Evropského parlamentu musí být hlavně zastupovat své voliče. Musí to být hlavně to, že v Evropském parlamentu ty věci budou zaznívat. A my sami víme, jak dokázal Nigel Farage, který měl ke svobodným taky blízko, s pouhým europoslaneckým mandátem zvednout obrovskou myšlenku, která se všem zdála nereálná a která ať už dopadla jakoliv v den, kdy lidi dokázala spojit, tak dokázala vyvolat obrovskou naději. A lidem na tom výsledku záleželo. A to bych si hrozně přál proměnit do té kampaně do Evropského parlamentu. My jako svobodní jsme vždycky podle mě měli problém a vždycky jsme o tom mluvili a zhodli jsme se na tom ty věci pojmenovávat konkrétně, pojmenovávat je jednoduše a vždycky jsme hledali trošku složitější cestičku toho, co chceme říct, až jsme možná někdy byli málo srozumitelní. A já myslím, že v době, kdy nám Evropská unie chce zakazovat auta na spalovací motor, kterýma jezdíme do práce a vysílat svoji předsedkyni Evropské komise tryskáčem z Bratislavy do Vídně, tak to jsou přesně ty situace, kde nemusíme nic složitě vysvětlovat. Stačí na to ukázat, stačí ukázat, že lidi, které tam posíláme, jsou autentičtí a nebudou tyhle ideály zrazovat. A já si ze vší skromností, kterou jsem za ty 3 roky ve straně nasal, myslím, že ten tah na branku mi nikdy nechyběl a že pokud bych měl možnost do Evropského parlamentu nejen kandidovat, ale třeba tam tu stranu reprezentovat, tak bych vždycky tenhle ten tah na branku tam nabídl. Protože já si myslím, že talentem naší strany, ať už je to díky Liboru Vondráčkovi, ať je to i díky dalším skvělým lidem, kteří makali v regionech, tak to bylo hlavně to, že jsme prostě dokázali ty věci pojmenovat a u toho se nebát. Strašně krásně vzpomínám na propisku, nebudeme se vám srát do života, ale ono je to někdy za vše mluvící. Ovážila se pochopitelně ucházím, nemyslím si, že bych tu chtěl, nebo že by bylo potřebné vyjmenovávat nějaké věci. Já stavím na tom, že jsme v té straně teď spolu strávili příjemné 3 roky i v nepříjemných časech a na to budu vždycky vzpomínat a že jsem asi ještě neviděl sněm politické strany nebo nějaké politické setkání a to jsem jich procestoval v posledních 2 letech hodně, kde by si lidi přátelsky podávali ruce a diskutovali tady spolu nejenom o politice, ale taky o tom, co měli včera k večeři nebo jak se jim daří na baráku. A to je něco, co by si svobodní rozhodně měli uchovat a tu atmosféru, kterou jsme tady měli v roce 2021, kdy jsem do strany vstupoval a když jsem byl příznivce, kdy se ti lidi znali, tak to je přesně to, co my musíme přenést a makat jako tým. Já si myslím, že tyhle evropské volby nám prostě nevyhraje jeden dobrý kandidát. Pomůže to, někdo za nás do médií chodit musí, musíme komunikovat, musíme být srozumitelní a já věřím, že všichni, kdo kandidujeme, ať už to bude na jedničce, dvojce, úplně kdokoliv, tak uděláme maximum, aby jsme srozumitelní byli, oddřeme to jako tým bez ohledu na to, jestli budeme 2, 3, 4, tak prostě budeme sedět u jednoho stolu, makat a vzájemně se podporovat, ale ta message, kterou bych tou svojí kandidaturou chtěl dát, že bych prosil všechny, aby ty eurovolby prostě oddřeli s náma. Ono je to někdy hrozně těžké dělat politiku, když ta vaše práce prostě nejde vidět, kdo jste kandidovali v komunále, tak to víte, stojí to hodně potu, stojí to hodně energie, stojí to někdy i hodně peněz a volného času, který pak nemůžete dávat rodině, ale já vám slibuju, že s tím, co vidím ve straně, s tím, že mám možnost a to štěstí se do toho prostě trošku angažovat, byť z Ostravy do Prahy je někdy ta komunikační linka daleká, tak já tam vidím lidi, kterým jde o věc, vidím tam lidi, kterým nejde o sebe a vidím tam lidi, pro které svobodní, značka svobodných i s tím beranem, i s tou barvou a i s váma všema, tak prostě hodně znamená. Proto mám v ty lidi, kteří to dělat budou, obrovskou důvěru a jsem rád, že poprvé si můžeme po těch 3-4 letech na tom sněmu ukázat hmatatelné výsledky. Svobodní se prostě vyskytují ve veřejných míněních, o svobodných se mluví, svobodným jako krajský předseda můžu šťastně konstatovat, roste členská základna, o svobodné se lidi zajímají a svobodní se dostávají konečně i do médií.
Není třeba ale v tuhle chvíli se radovat, usnout na vavřínech, to by bylo hrozně jednoduché. Hlavně je prostě makat, dřít a tak dále, nehledět na to, kdo je na kterém místě kandidátky, ale komunikovat prostě ty naše témata. A když budeme všichni tahat v těch eurovolbách na jeden provaz a už nás není málo, tak já věřím, že těch 5% tam prostě vybudujeme, těch procent tam prostě urveme a do toho europarlamentu doufám, že nepošleme jednoho, ale ideálně dva zástupce a ukážeme nejenom zklamaným voličům koalice Spolu, ale všem euroskeptikům, všem lidem, kteří o Evropské unii pochybují, že my jsme prostě autentičtí. A jestli chceme zůstat autentičtí, tak bych se opakoval, na nic si nehrajme a konzervujme to, co tu máme, tu energii. A v každém krajském předsednictví vidíte, konzervujme ty dobré mezilidské vztahy, které tu máme, podpořme to dobrou prací, podpořme to tím tahem na branku a společně to urveme. Pokud to bude z druhého místa kandidátky, mojím jménem budu za to neskonale vděčný, ale doufám, že se nám to povede jako celé straně a potom budeme pokračovat i do Poslanecké sněmovny. Díky moc. A kolega Havarda mě teda upozorňoval, že písmenko Z se od nějakého času nesmí používat, takže teď přichází kolega Álom, ale pokud tedy budeme respektovat, kolik má abeceda písmenek, tak správně podle abecedy třetím v neposlední řadě kandidátem je Luboš Zahlom. Tak děkuji za slovo. Já jsem si připravil několik málo poznámek a jak jsem tady tak seděl, tak jsem k ním připisoval další a další a další. Jak to obyčejně bývá, když píšu nějaký svůj článek, a tak to většinou vzniká, když mi potom nakonec lidé píšou, že moje články jsou příšerně dlouhé a že i kdyby byly o polovinu kratší, tak pořád budou příšerně dlouhé. Já bych s dovolením rád navázal na včerejší seminář, na včerejší konferenci, kde jsme se dozvěděli, co je zlé s Evropskou unií a jak z toho ven, jestli z toho vůbec se můžeme nějakým způsobem ven dostat. A mě tam zaujala jedna myšlenka, která se tam trošku tím jako táhla a ona je dost společná skoro všem nebo velké spoustě lidí, kteří jsou dnes kritičtí vůči tomu, co se děje, vůči zelené politice, vůči LGBT politice a tak dále. A to je představa, že s ideologií se nedá bojovat, protože ideologie je nepřístupná faktům a ta politika je v takovém stavu proto, že ideologie je vždy slepá a ideologie je náš nepřítel. A já si myslím, že v podstatě přístup svobodných byl od začátku jiný. My si přece uvědomujeme, že ideologie je soubor myšlenek, je to politická filozofie, která v konečném důsledku vždy tvoří politiku. A špatná ideologie, špatná filozofie, špatné myšlenky vždy nepovedou k ničemu jinému, než ke špatné politice. Současná politika, a platí to i o politice Evropské unie, tak je založená na čem? Je založená na iracionalitě, je založená na nenávisti vůči efektivitě, nenávisti vůči výkonu, je založená na etice sebeobětování, na představě, že největší morální imperativ je vzdávat se svých vlastních hodnot ve prospěch kohokoliv, kdo právě natáhne ruku. Je založená na mystice, ať si to uvědomujeme, anebo ne, je založená na zboštění společnosti, na zboštění kolektivu. V podstatě současná politika, současný kolektivismus je de facto politika sekularizovaného náboženství. A je založená na skepticismu, na představě, že člověk není schopen dosahovat pravdivého poznání reality. Nikdo není majitelem pravdy. A já se domnívám, že tomu nemůžeme čelit tím, že budeme odmítat ideologii jako takovou a začneme se chovat pragmaticky, začneme bezmyšlenkovitě klást důraz na akci a nikoliv na myšlenky. I když nás do této situace a celou Evropu, celou Evropskou unii a vlastně celý svět, Ameriku taky, dostala do současné situace ideologie. Odmítání ideologie je podle mého názoru argumentace nedůsledných oponentů. Oponentů, kteří sice jsou schopni poukazovat na to, že to nebo ono je špatně, ale v zásadě mnohdy sdílejí ty nejzákladnější premisy. Pokud nám současná ODS řekne, že zakazovat automobily v roce 2035 je nesmysl,
protože by to vedlo k rozvratu ekonomiky, ale zároveň přijímají, že když si je zakážeme v roce 2050, tak to nějak asi zvládneme, je přece iracionální. Je to přijetí premisy, ale je to jakési spoléhání na to, že politická a ekonomická a průmyslová praxe nás z toho nějakým způsobem dostane. Pokud například současná SPD vystupuje tak, že jenom vykřikuje negace toho, jak vypadá současná politika, tak tím v podstatě odvrhuje ty myšlenky, odvrhuje tím ideologii a pouze ta důležitá témata v podstatě dostává na pozici politického bizáru. A pak samozřejmě je spousta politiků, kteří nám předvádějí neskutečný festival frází, kdy sice jsou schopní říct, že to a to je špatně, ale nikdy se nedostanou na podstatu věci. A my pak vidíme po té, co se nechají zvolit, že říkají pravý opak toho, co nám říkali v předvolební kampani. Já bych dal jeden příklad toho, jak je důležitá ideologie v politice. Jestli jste sledovali nebo sledujete současnou kampaň jedné mimo parlamentní strany, která dříve byla velice silnou, je to strana ČSSD, tak ta vylepila plakáty, kde dává do kontrastu lidskost a sobectví. Oni říkají, současná politika, protože je prý pravicová, tak je sobecká, proto je špatná a my představujeme tu lidskost, my představujeme tu představu, že když všem všechno dáme, tak budeme všechno mít jednou prostě dohromady. A jak to funguje? Tomu se strašně špatně čelí, protože nikdo nechce říct, já jsem pro sobectví. Každý říká, já jsem přece pro lidskost. A definice toho, jestli je sobectví správné nebo špatné a co je to lidskost, je přece doménou filozofie, to je doménou ideologie. A pokud některá politická strana tuhletu rovinu neuznává, tak podle mého názoru nemůže nikdy čelit sloganům typu my představujeme lidskost proti tomu zlému sobectví. Takže já říkám, že my tu ideologii prostě potřebujeme. My potřebujeme racionální ideologii, která například řekne, a nebude se za to stydět, že využívat planetu pro prospěch lidí je přece správné. Že člověk neníčí planetu Zemi. My potřebujeme takovou politiku, která těm lidem řekne, že kultury si nejsou prostě rovné. Existují lepší kultury, existují horší kultury. A budeme schopni to obhájit na základě toho, že správně definujeme ty, řekněme, pozitivní kulturní hodnoty. Potřebujeme lidem být schopni říct, že solidaritu nelze vynucovat. A potřebujeme říct například, že neexistuje nic jako kolektivní zdraví. Stejně jako neexistuje nic jako jakýkoliv kolektivní zájem. A na tom potom musíme stavět naši politickou praxi. Nejprve na myšlenkách a potom to rozvíjet dál. Samozřejmě, vystupovat kategoricky je veliký problém. Vždycky máte riziko, že někoho prostě namíchnete. Mně se to stává velice často, ne, že bych si z toho něco v zásadě dělal, ale já se domnívám, že to je to, co by nás mělo odlišovat od těch politiků, kteří jsou zaměnitelní, šediví, omyvatelní, jsou schopní říct cokoliv, ale nejlépe, aby to šlo kdykoliv říct zpátky, nejlépe předem. Přece nikdy nebyla naše praxe. Já tohle zastávám ve Svobodných nějakých 10 let, tohle je můj v podstatě jubilejní 10. sněm. A myslím, že můžu vypozorovat, že když jsme byli kategoričtí, když jsme se nebáli říkat to, co si myslíme, a když jsme říkali to, co jsme měli postavené na nějakých základních myšlenkách a na nějaké filozofii, tak jsme prostě rostli, tak jsme šli nahoru. Jakmile jsme se začali bát, tak jsme začali klesat, začali jsme v té podpoře klesat, začali jsme ztrácet podporu a nakonec jsme na základě toho před několika lety museli, podle mého názoru, velice potupně opustit Evropský parlament. Podle mého názoru teď máme nejlepší šanci za posledních několik let. Všechny události ve světě nám hrají do karet. Myslím si, že každý si už musí uvědomit v této zemi, že zelená politika je nejhorší euronesmysl, který tady kdy byl. A my jsme na sloganu euronesmysly před těmi 9 lety v těch eurovolbách uspěli. To byl náš vlastně slogan. A myslím si, že i geopolitická situace v podstatě všem říká, že migrace, tak jak je nám
představována, jak je nám nabízena posledních 10 let, tak prostě nemůže fungovat. A lidé jako pan Rakušan, kteří nám tvrdí, že migrační pakt je tím správným řešením, tak tomu už nevěří ani on sám. Abych to shrnul, už mluvím docela dlouho, já se domnívám, že do politiky patří ideologové, do politiky patří političtí filozofové, samozřejmě patří tam i marketéři, patří tam ekonomové, patří tam ti, kteří dokáží ty myšlenky předat lidem ve stravitelnější podobě, ale jeden z důvodů současného společenského i politického marazmu je ten, že v politice nejsou myslitelé, nejsou lidé, kteří by šli až na dřeň těch základních myšlenek. Tohle je něco, co já nabízím Svobodným 10 let. To je něco, co se snažím uplatňovat v praxi, například i tam, kde se to zdá být nepoužitelné, jako je například zastupitelstvo okresního města. A to samé hodlám nabídnout Svobodným i v pozici dvojky do příštích voleb. A věřím, že to samé budu schopen nabídnout i v lavici europoslance. Děkuju. Děkuji všem třem kandidátům na druhé místo, že byli v rámci možností blízko pětiminutového limitu. Nyní přichází prostor pro kandidáty na pozice další, kteří už veřejně deklarovali přihlášením se ve volebním systému, že by se chtěli ucházet o tyto pozice. Celkem tady v tuto chvíli vidím teda 5 přihlášených kandidátů, teda 7 přihlášených kandidátů. Nicméně, vzhledem k tomu, že se určitě mnoho z vás může přihlásit ještě teď, možná, že jste nevěděli, že i tito kandidáti dostanou prostor, tak teď si vyhlásíme předčasně tu pauzu, dáme si ji máme 15 hodin 42 minut, to znamená v 16 hodin a 15 minut budeme pokračovat a pojedeme v abecedním pořadí tak, jak jsou přihlášení kandidáti na zbývající pozice. To znamená, kdo se ještě nepřihlásil a chtěl by se přihlásit, tak se přihlásit může. Takže díky za pozornost, vyhlašuji přestávku a sejdeme se tady v 16 hodin 15 minut.